Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej a jsem rád, že jsi dorazil i v tomto sněžení, že se špatně jelo. No tak přeju hezký večer a do Svobodného rádia jsem se moc těšil, takže jsem samozřejmě vyjel trošku dřív, abych tady byl včas pro posluchače. Protože ona, ta cesta opravdu není nic příjemného, že jo? Ano, ano. Takže Tomio, v první řadě. Vy jste vyvíjeli od samého začátku aktivitu proti povinnému očkování. Od samého začátku jste byli proti tomu a vůbec jste nepodpořili jako jediní celý klub v poslanecké sněmovně pandemický zákon. Takže nejdřív mu to, co říkáš na zrušení toho povinného očkování a jaké příčiny by si viděl toho zrušení. Byly to ty demonstrace, nebo byly to ta nebezpečí, že by to zamítnul ústavní soud? Tak jak to vidíš? Protože to bylo u ústavního soudu od ombudsmana, od senátorů a vy jste podpořili to tež. Tak ještě jednou zdravím. Já možná posluchače překvapím, ale od toho tady jsem, abych na to dal pohled takový ten opravdu ze zákulisí politiky. Proč a co se děje? Víte, já si myslím, že ve skutečnosti tím největším důvodem bylo to, ale a mělo to ty synergické efekty a já to všechno velmi jasně pojmenuju, jaký ta vládní pětikoalice začala mít teďka problémy totiž. Protože já, jelikož v té politice nějakou chvíli jsem, ne tak dlouho, tak přesně, že jsem každý den ve sněmovně, teď jsem zrovna přijel ze sněmovny, byl jsem na pracovní večeři, přijel na návštěvu náš zástupce naší partnerské strany v Evropském parlamentu, německé AfD, poslanec Bundestagu Petr Bystroň, takže jsme teďka, k tomu se třeba ještě dostaneme, protože opravdu to bylo velmi zajímavé. Dostaneme, že nás zajímalo, jak to funguje teďka v Německu, jak se to posunulo hodně cenzury, ohledně názoru na zelený úděl a prostě na všechno možné, jaký mají názory na tu migraci, tak když tam mají už tolik problémů, zdali skutečně ještě má ta Merklová takovou podporu, přestože už odešla, ale ta politika. Prostě opravdu to je spousta zajímavých informací, že to Německo nás v podstatě zásadně ovlivňuje v tom, že co se děje v Německu, v podstatě se za určitou dobu se skopíruje k nám vždycky. Ty globalisti, to je vždycky stejná šablona. Jo? Tak, ale zpátky k té tvý otázce. No, takže ta vláda začala mít obrovský problémy a to teda už na úvod, ať je to prostě to podvodné jednání poslance Farského, který vlastně spolu s Vítem Rakušanem... Měl být druhý téma. Jasně, ale jenom tak krátce řeknu, že vlastně obelhali voliče, dobře, dostaneme se k tomu, ať je to financování stanu, neprůhledné financování, ať je to, oni se začali už ta vládní koalice dohadovat, ať je to Ivan Bartoš, který vlastně kumuluje funkce, taky se to dostalo pod obrovskou kritiku, že Piráti slibovali a před volbami v kodexu, že vlastně nesmí kumulovat funkci poslance a ministra, ale on vlastně už chrochtá vlastně u korítka, se mu zalíbilo ve funkcích, takže porušuje všechno. Takže ta vláda začala mít obrovské problémy jako už mezi sebou. A proč o tom hovořím? V souvislosti s povinným očkováním. Protože jsem v týsněmu denně a chápu ty politické procesy a taky mnohý z nich vlastně katalyzuju záměrně, což se za to nestydíme, že já jsem vlastně zdvihl to téma financování stanů, že to byla celý v podstatě moje iniciativa a i tyhle ty další věci, tak ta vláda se strašně rychle dostala pod tlak. A oni vlastně teďka začínají být přeci jenom už trošku zoufalí. A potvrdil to v dnešním rozhovorech i Vít Rakušan, předseda stanu, první vicepremiér a ministr vnitra. Jestli psali na tom i na Seznam zprávy, rozhovory, aktuálně, CZ, všechno, to je jedno, jestli ty důvěry jsou důvěryhodné nebo ne, ale oni v podstatě interpretovali, dělali s ním rozhovor. A on tam řekl, že přiznal, no, že teda je to i na základě tlaku opozice a hned se obouvali do SPD, jako, protože už zoufale tím pádem. A že museli ustoupit i ohledně pana Farského, teda, že je tam tlak a že opozice to bude pak každou schůzi, to tam budeme vykládat, že prostě chybí pan Farský a kde je a tohleto. No takže ten tlak opozice vlastně způsobil to, že i řada voličů původně té pětikoalice už jim začala psát. Začalo být nespokojených s tím jejich konáním. Logicky, no. Protože skutečně tady došlo k bezprecedentní situaci, že v podstatě je to snad poprvé za dobu samostatné České republiky, kdy nějaká vláda takhle rychle začala mít problémy mezi sebou.
Vy to oni se té vlády ani nechopili a už začali mít v podstatě skandály. Teď mají důvěru pár dní a vlastně každý den je nějaký skandál, který prostě už se probírá médií ohledně té nové pětikoalice. A opravdu jsem nikdy nezažil, že by první vicepremiér a ministr vnitra, jeden z nejvyšších členů vůbec té vlády, druhý nejvyšší vlastně konkrétně, že je to první vicepremiér Vít Rakušan, že vůbec není schopen vykonávat práci ministra vnitra pro občany. Protože každý den musí jenom vysvětlovat kauzy svého hnutí STAN. Víte, na okamžitou demisi přeci. Premiér by měl ho prostě navrhnout odvolání takového, takového ministra a takového politika. Který nedělá pro to, co tam je, ale řeší politické situace strany. Ano. On vlastně nemůže dělat vykonávat ministra. On je šéfem krizového štábu. Jo. Tady lidi jsou tady problémy mají s opatřeníma vládníma a podobně. A ministr vnitra, první vicepremiér Vít Rakušan zastan, není schopen vlastně věnovat svoji pracovní dobu práci občanům, že neustále vysvětluje problémy svého hnutí. To je přeci šílený. Tak a teďka k tomu zpátky, k tomu očkování, proč o tom mluvím? Protože ta vláda se skutečně stala pod tlak. Já vám můžu říct několik dalších indicí. Tady to jenom podkryju trošku, zbytek si nechám pro sebe z pochopitelných důvodů, že už za mnou minulý týden na základě toho velkého tlaku, co vytvořilo SPD ve sněmovně, tak už za mnou byli lidé na úrovni místopředsedů těchto koaličních stran, některé z nich, ne jeden, a už se mě ptali, Tomio, že nemůžeme se nějak dohodnout, nebo než, jako teď to prostě to, a já jsem říkal, a jak dohodnout? Tak první krok k tomu, abyste normalizovali situaci ve sněmovně je, že uznáte 500 000 voličů SPD, a vrátíte situaci do poměrného zastoupení v orgánech sněmovny. Jako teď vy jste hodili 500 000 voličů SPD do kanálu a teď se divíte, že SPD prostě jde do toho úplně naplno, protože prostě... A velmi tvrdě. No, tak to je spíš, jako jestli to takhle vnímáte, tak já jsem jenom rád, jako jestli ano, takhle vnímáš. Ano, já to vnímáš. Tak vnímám, ano. Jo, jako to já sám sebe těžko v tomhle to můžu vyhodnotit, ale jsem rád, že tedy ta práce vidět, tak to si mě potěšil. Ale prostě my já jsem absolutně nekompromisní, jsme celý poslanecký klub SPD, protože to, co udělali našim voličům, že naši voliči, více než 500 000 lidí, šel prostě poctivě k volbám, jako udělali si čas a tady nějaká pětikoalice, která ani nemá většinu, protože 1 000 000 hlasů propadlo, jak víte, no. Takže v součtu všech hlasů voličů oni mají menšinu, že jo. A tady prostě úplně předvádí totalitní praktiky, jako kdy neuznají ani poměrný zastoupení nic, vyšachují nás odevšad, aby jsme nemohli. Teďka zrovna jsem to řešil s Radimem Fialou, s naším místopředsedou SPD. Jsem mu teďka před chvíličkou volal, že my jsme byli společně na tom pracovním setkání, že jo, s Petrem Vystroněm, přišel k nám do sněmovny za náma na oficiální cestu prostě na jednu denní z Německa. Že má na starosti v AVD zahraniční věci, teďka nově, jako nově ho zase zvolili, že má na starosti zahraniční věci. Ale já jsem Radime volal, Radime, prosím tě, volali mi naši poslanci někteří, jaký bude průběh schůze teďka od úterka, jo, aby se mohli připravit dobře, ale my nevíme, protože my nejsme ve vedení sněmovny. Takže oni se tam šolíchají sami, takže ta práce je skutečně stížená. Oni tato pětikoalice velmi dobře věděla, proč to dělá. Aby jsme neměli informace o tom, jaký se chystá program ve sněmovně, co si chtějí předřadit, co si chtějí vyřadit. Jo, takže oni schválně nás té pětikoalice absolutně nedemokraticky prostě a opravdu je to sviňárna. Jako, a proto taky my jsme nekompromisní už učiním. Jo, takže my se vlastně ani naši poslanci se dobře nemůžou připravit na program. Jo, protože třeba my potřebujeme vědět, kdy teda zařadí ten pandemický zákon, tomu se ještě dostaneme. Jo, tak jsem o tom dneska mluvil už třikrát s Karlou Maříkovou, chystáme se, ale potřebujeme vědět, kdy to bude, že jo, protože potom se politicky liší, jakým způsobem budeme směrovat náš projev, protože musíme vidět, co je před tím, co je prostě za tím, který den to bude. Připravit se zkrátka na no, to, ano. Přesně, jo, to není tak, že tam prostě jen tak jdeme. Je to potřeba připravit i poslanecký klub na to. Jo, vys korespondenční hlasování taky potřebuje vědět, kdy ho dají znova na program, protože pochopitelně chceme dělat obstrukce v tomto případě, nebo v těchto případech a prostě my potřebujeme se na to připravit, prostě jako technicky, prostě lidsky, že jo, i prostě odborně, jo, jako takže schválně to ta pětikoalice udělala, aby oslabila SPD a naše voliče, jako jo, takže to je prostě šílený a chtěl jsem říct, že takže výsledkem je, abych teda ušel věci, že ta vláda za jakmile služila problém, tak najednou začali řešit svoje preference. Abych už to konečně řekl tu pointu. Takže teďka zjistili, že povinné očkování rozděluje společnost a že i řada občanů, kteří jsou očkovaní, tak vlastně
značná část jistě očkování nesouhlasí s povinným očkováním. No, protože jo? Čeká třetí vakcína, oni nechtějí, mnozí z nich. Tak za a nechtějí a za druhé mají taky řadu příbuzných, no. Třeba mezi i dobrovolnýma hasičema a podobně, no tak to taky není nic příjemného, že jo? Jo? A mezi vojákama, mezi policistama a podobně, takže to už potom jako opravdu narušuje tu osobní integritu toho člověka. A jako mluvíme o povinném covid očkování, samozřejmě, pořád mluvíme o covidu, jo? To znamená, takže potom k tomu teda samozřejmě zároveň došlo k synergii věcí, to znamená, jak SPD do toho vytrvale prostě 3 měsíce už je po volbách, celý 3 měsíce na tom nenecháváme nic suchou samozřejmě. Zároveň teda hodně udělalo, to teda musím říct, že teda hodně udělalo, to mám informace právě i z vládní kruhu, to, jak jsme vymysleli v SPD ten dopis, tak konkrétně já jsem to vymyslel, ale to nechci tady říkat, to je spíš taková jako vsuvka, ten vzor toho dopisu ombudsmanovi. A to teda musím říct, že byla poslední řebíček do rakve teda tý vyhlášek v tuto chvíli danou. Přišli tam strašně moc dopisů. Strašně. Ano, jako ombudsmanovi chodilo přes 1000 dopisů no, denně, vyplněný ten vzor toho dopisu z naší webových stránek SPD. A opravdu už na to museli zareagovat, protože občané, já moc děkuju všem občanům, takže je to díky té občanské iniciativě, díky spolupráci, díky vám prostě i posluchačům Svobodného rádia, kteří jste posílali ten vzor těch dopisů ombudsmanovi, psali jste i těm vládním poslancům, i tý vládě, prostě jak jsme vyzývali. A takže ombudsman se rozhodl minulý týden podat tu ústavní stížnost a to už není jen tak, že jo, zvláště když ombudsman Stanislav Křeček, s kterým máme samozřejmě, mám prostě velmi korektní vztah, ostatně není tajemstvím, že je tam zvolen i hlasy poslanců SPD do té pozice ombudsmana, je to nebe a dudy ve srovnání s paní Šabatovou, no, jasný, která jasný. Prostě úplně selhala a absolutně nevykonávala svoji práci tak, jak měla, tak to znamená vyváženě pro všechny občany a tak vlastně se podala ta ústavní stížnost. Takže musím říct, že ten vytrvalý tlak, že jsme se společně zapojili s občany, do toho ty problémy té vlády, která opravdu teďka pochopila, že jí klesají preference, už teď, a to se ani pořád nechopili vlády, skandál za skandálem, tak už si nechtěli přidělávat další jakoby odpor ve společnosti. Proto k tomu teďka v podstatě ta synergie celkových věcí způsobila, že tu vyhlášku hodili teďka za hlavu. Pro tuto chvíli ovšem, k tomu se dostaneme. Samozřejmě není to definitivní řešení, že tu vyhlášku ministerstvo kdykoliv může udělat znova, pozor na to. Ano. A už mají různé tendence, ale o tom se ještě budeme bavit, o té novele pandemického zákona. Tak, to je svinstvo. No a to, já to komentuju, já samozřejmě mám o tomhletom přehled. A musím tedy říci, že ministr, ale rozhodně to není díky tomu, jak je vláda skvělá, protože sami víte, že ministr Válek před volbama sliboval, že bude proti povinnému očkování a když se po volbách dostali už ke korytům a do funkce ministrů, tak najednou i ministr Válek odmítal tu vyhlášku zrušit. Takže díky spolupráci nás všech a moc za to ještě jednou děkuju občanům a lidem a posluchačům Svobodného rádia, tak, kteří se bezesporu určitě mnozí z nich přímo zapojili tímto směrem, tak třeba, že vyplnili ten vzor toho dopisu SPD na naší stránka a poslali to, tak se nám to podařilo přitlačit tu vládu, protože ministr Válek říkal, že to bude rozhodovat až v polovině února. My jsme celou dobu říkali, já jsem taky říkal v televizi, tepali jsme do toho i ve sněmovně, jak v polovině února jsme říkali, to má platit od 1. března, jak se mají ty lidi připravit, teď je to úplně na nervy pro mnohý ty lidi. Jako jo, tak proč je tak nechat čekat? Takže oni se skutečně dostali celkově pod tlak a v podstatě se nám jako povedlo udělat dobrou politickou práci, jak říkám i Vít Rakušan, uznal, že vlastně ten tlak té opozice SPD konkrétně, že prostě kvůli tomu tlaku, že museli prostě udělat kroky, takže, no, protože, takže makáme naplno a ano, poslanci ano, kteří jsou taky v opozici dneska, tak ty tohle to nepodporovali, protože to byla jejich vyhláška. Přesně, to je potřeba zúraznit, ano, že poslanci ano, protože oni navrhli tu vyhlášku o povinném očkování, tak ty hlasovali i proti tomu, když jsme chtěli minulý týden zařadit ten bod na zrušení té vyhlášky. Ano. Takže my jsme byli skutečně osamocení ve sněmovně jsme. Takže je to tak, ne, že bych tady zapomínal na hnutí ano, je to ale pravda, že pouze hnutí SPD za to bojovalo. Ano. Ano, ale
Pravda je, že ti ostatní to říkali přímo, že teda to prosazujou, jo, takže to povinné očkování, takže těžko jim to vytýkat, když oni se na to nestyděli, že jo, jo, ale my máme názor prostě jiný, takže to je teďka ten fakt, to je teďka ta situace, nicméně je potřeba bojovat dál, protože ta farmaceutická lobby, která tlačí na ministra a samozřejmě ty dosavadní vlády a ministři té farmaceutické lobby podléhali, ať to byla Babišova vláda, ministr Adam Vojtěch, nebo tady Fialova vláda, ministr Válek. A znovu říkám, jsem přesvědčený, že kdyby tady jsme nepojmenovali, tak to razantně ty problémy hnutí STAN a Pirátů, kteří se dostali do obrovských trablí teďka a opravdu začaly klesat jim ty preference, tak si myslím, že by tu vyhlášku teďka nezrušili. Já jsem o tom plně přesvědčen, protože uvažování těchto politiků je jednoduchý. Já je znám. Řeknu, volby jsou až za 4 roky. To je daleko. Jako, to vyšumí. To je jejich uvažování. Jim vůbec nejde o lidi. Takže to bylo opravdu, to byla výborná synergie všech nás, jako jo, a já myslím, že to povedlo, ale teď se dostaneme k dalšímu tématu a pandemický zákon. Ten boj není skončen. Vy jste ve sněmovně jako jediný, jako celý, jako jeden muž, celý poslanecký klub SPD v minulém volebním období hlasovali proti přijetí pandemického zákona. Byli jste jediní. Ano. A oni ho přesto přijali. Pandemický zákon by měl koncem února skončit, tudíž by všechny opatření nebo všechna opatření vyplývající z pandemického zákonu by měly být zrušeny, ale oni přijali tu novelu. A já se ptám nejdřív, musí tuto novelu odsouhlasit sněmovna? Ano. Musí. Ano. Oni mají teďka 107, že jo? Že tam nová Farský se ještě nezdal mandátu. Ano. Takže ta nová poslankyně oznámila, je to nějaká ředitelka divadla nebo něčeho takového zařízení z Liberce, že jí to bude trvat měsíc, než to předá a tak dále. Takže budu mít 107. Takže se dá předpokládat, že ten pandemický tu novelu odsouhlasí. Co v ní v té novele je? Víte to, anebo jste se to zase k vám vůbec nedostalo? No tak, já mám kompletní informace, to zase mám samozřejmě přehled o toho, tady jsem, takže si to pojďme rozebrat. Tak zaprvé bych rád řekl, že ten stávající pandemický zákon byl na rok a končí 28. února. Ano. Aby jsme tu informaci si řekli kompletně. Jedná se o zákon, jo, jedná se o zákon, takže se o tom bude muset hlasovat ve sněmovně. Samozřejmě, no a teďka je to teda úplně skandální věc, je teda hlavně jedna. Jo, tady není potřeba, aby ní prostě hovořit o obsahu, jakože ho tady mám a vrátím se k tomu ještě aspoň v nějakých bodech tady ukázkově, jako na ukázku pojmenuju některé pasáže. No, hlavně, oni do toho normálně včera přepsala ta vláda do toho zákona, kompletní nouzový stav, když to řeknu jednoduše. Ano. Když to zjednouším, tak oni vlastně, a je to zase jejich fígl a podvod, protože aby ta pětikoalice nemusela říct, my chceme prosazovat nouzový stav, tak vlastně překlopili v podstatě celý nouzový stav, zákon, vlastně znění nouzového stavu, překlopili do pandemického zákona. Jo, což ale je přeci podle mého názoru protiústavní. Přeci od toho je nouzový stav, aby v případě jenom prostě velmi ve výjimečných situacích, ano. Aby bylo možno omezit prostě ústavní práva občanů tím, že třeba nevím, tady bude třeba povodeň prostě, obrovská povodeň, která zalije tady, já nevím, x měst a obcí a půlku kraje a podobně, no tak dobře, tak je potřeba, já nevím, povolat vojáky, povolat hasiče, omezit, třeba říct nějakýmu třeba majiteli obchodního domu, který je v té zóně, prosím vás, teď nebudete prodat, my tam potřebujeme mít skladiště hasičských potřeb a potřebujeme tam mít stany, evakuační stany pro občany, nějaký nebo majitele, nějaký tělocvičny, jo, nebo sportovní haly. Teď nechci dávat příklad, ale já myslím, že to všichni chápeme. Bylo to vidět na tom tornádu. Jo, takže, ale podívejte se, jak tahle ta pětikoalice chce flagrantně zneužívat vůbec jako ústavní pořádek České republiky, že oni překlopí znění nouzového stavu do běžného zákona. A jenom z toho důvodu, aby se jako sraby, tohle normální srabárna je to podraz jako, a podvod na občany, aby nemuseli říkat, že chtějí nouzový stav. Takže si to pojmenovali pandemický zákon, ale to už jsme kritizovali před rokem a jako správně si řekli jsme jako jiný poslanecký klub hlasovali proti. A teďka ale oni to ještě zdokonalili vlastně v tom negativním slova smyslu k dokonalosti. To znamená, teď to tam překlopili v té novele v podstatě kompletně ten nouzový stav ve všech pasážích. Jo, takže
To je úplně nepřijatelný pro nás. To je úplně nepřijatelný. To jsou normálně političtí podvodníci, tahle ta vláda. Nezlobte se na mě, protože aby běžným zákonem potom ministr zdravotnictví ukázal, jo, ta, jeden člověk. Ta, jeden člověk, jako jo, jo, jako za jeden člověk, aby omezil třeba podnikatelskou činnost. Aby omezil vlastně třeba lidi, aby mohli chodit do práce. No to je přeci úplně šílený, to je přeci protiústavní tohleto. Ale oni to dali nejenom ministru zdravotnictví, oni to dali i ty kompetence ministru vnitra a obrany. Ale ty mají, jo, všechno jsou specifikované do nějakého okruhu. O to, o co tady hlavně jde, protože to, co má kompetence ministru vnitra, ministru obrany, k tomu se dostanu, to se týká jako těch rezortů spíš jako specifičtějiš, ale to taky je součástí té řekové nepřijatelnosti. Ale tady to hlavní, co se týká drtí většiny občanů, já se dostanu k tomu ministerstvu obrany, tak to je to, to co může určovat ministerstvo vnitra a hygiena. Jenže jak vidíte, hygiena to ani moc neurčuje, protože je za současného stavu a všechny ty opatření dělá ministerstvo zdravotnictví. Protože hygiena je v podstatě zase trošku svázaná tím, že v podstatě, aby mohli vyhlásit epidemii, tak to musí být tuším 1600 případů na 100 000 obyvatel. Jo, takže on je vlastně tu epidemii nikdy hygiena v podstatě nevyhlásila. Jo, takže v podstatě veškerá opatření se dělají politicky a dělá je to ministerstvo. Ale o to samozřejmě hůř, že to v podstatě tam není ani ta odborná rovina. Ale hlavně, takže omezení výkonu podnikatelské nebo jiné činnosti v provozovně, to je prostě zasahování do ústavních práv, jasně, že jo. Dále je tady, samozřejmě tady je to hrozně dlouhý, to je zákaz omezení konání veřejných soukromých akcí, samozřejmě pravomoci ministerstva obrany se rozšiřují o možnost vydat opatření na vojáky, občanské zaměstnance, zaměstnané v ozbrojených silách, zaměstnance ve státní podnicích, kteří vykonávají ministerstvo obrany funkce zakladatele. No prostě všechno, co se týká ministerstva obrany a lidí, co v podřízení organizací pracují. Ministr vnitra to je v podstatě to samé, že jo? No, jo? Jo, takže to je vůči bezpečnostním zdrojům, civilním zaměstnancům, státním zaměstnancům ministerstva vnitra a tak podobně. A mimochodem zajímavý taky je, nebo to pochopitě nepřijatelný, že nově o oznámení o nařízení izolace nebo karanténní opatření skutečně tam explicitně píšou, že může být i ústně. To dnes explicitně řečeno není. Ano, v tom schodu se to dělalo, že hygiena někomu zavolala telefonicky. Ale v podstatě by to mělo být písemně. Ano, takže to se teda jako nedodržovalo. Oni explicitně tam dali to ústně teďka. Což taky vidíme jako problémový moment, že jak se ověří, že vám třeba nezavolalo někdo cizí. No třeba ze srandy nějaký neznámej. Máte být 5 dní v izolaci. Ano. Takže tohle to explicitně dává do zákona. No to mi připadá teda taky úplně špatně. Protože jako dobře, teď se to dělalo, to je sice taky špatně, ale protože třeba měli málo personálu, hygiena má málo personálu a musela vát hodně, tak přestože to nebylo v souladu s dikcí zákona, tak nějak se to všeobecně akceptovalo. Teď ale nediskutujeme o tom, jestli je to akceptovatelné nebo ne. Ale teď si diskutovat o tom, že oni to dají explicitně do zákona. No a jak se teda ověří, že vám skutečně volá, někdo, kdo vám má volat, třeba z hygieny. A kdo vám má co zakazovat? To znamená třeba nějaký kamarád vozovka si z vás udělá apríla. Zavolá vám, vy máte být 5 dní v izolaci, vy nejdete do práce nic a pak zpětně zjistíte, že jste měl být práci. No tak kdo vám uradí teda tu náhradu škody a všechno možný. To jsou prostě úplně šílené věci, ale to jsem třeba už trošku zabrousil do nějakého detailu ještě technického, jo, jak je to špatně napsané. Ale to omezení tady těch prostě ústavních svobod a tohle běžným zákonem, jo, jenom aby se politicky vyhli, jo, aby se vyhli, protože jsou zoufalí s preferencema, teďka klesá jim to, tomu, aby řekli nouzový stav, kdyby byl potřeba, nebo kdyby ho chtěli respektive oni vyhlašovat. To je absolutně pro nás nepřijatelný, musím říct, a je to úplně nepřijatelný zákon, my budeme samozřejmě hlasovat proti, jo, ale je to teďka úplná novinka, takže jsme samozřejmě stanovili si další konkrétní postupy, ale samozřejmě budeme proti, proto nikdy nebudeme hlasovat, to je jasný. Já myslím, že je to úplně jasný z toho, co jsem řekl. Ono tam je ještě další nebezpečí v tom pandemickém zákoně. A to je to, že v podstatě nikdo, kromě jednoho člověka, to je ministr zdravotnictví, nebude rozhodovat o tom, že se nesmí třeba chodit do práce. A teďka se mě zajímá jiná věc. Pan ministr Válek prohlásil naprostou krávovinu. Podle mýho názoru to bylo úplně ujetý. A to je takzvaná pracovní karanténa, Tomio. Vypadalo to tak, vysvětlovalo to tak, že lidi zaměstnaní v prostát důležitých odborech, ale to jsou třeba i prodavačky v těch potravinách, tak
že i když by byli pozitivně testovaní, tak by směli pozitivně testovaní chodit do práce, ale potom po návratu z práce by si nemohli třeba nakoupit. Tohle to přeci nemá absolutně logiku. No nemá. Já už jsem to říkal minulý týden. Já se ptám, jestli to tam je zakompletně, ta pracovní karanténa, jestli to v tom náhodou není. To teďka není. Podkladech nemám, jo, teďka to Borka nemá, možná jo, nebo ne, já jsem si nechal udělat dneska rychlou analýzu toho. Je to je čerstvý, no. Takhle, já jsem si to nechal udělat tu rychlou analýzu od kolegů, že jo, protože já, my na to máme spolupracovníky na tyhle analýzy, protože já to nemůžu obsáhnout tady stovky zákonů, takže teď v této analýze, v tom rychlý svodce, kterou jsem potřeboval právě pro média, pro mediální komentáře, tak teď tady v tom listu tento moment tady zrovna nemám, jo, ale takže teď to dokážu jako říct, protože já nemám sílu, že já mám od rána do večera program prostě opravdu po 30 minutách, tak opravdu ani to u nás takhle nefunguje, že bych četl celý zákon, a to jsou naši experti, poradci, analytici. Takže ale takže tohle to nedokážu teďka odpovědět. Nicméně to, co víme, je, že tak jako tak jsme proti, protože to nemá logiku, protože když do restaurace, do fitka, prostě za volnočasovými aktivitami vnitřními a podobně, tak nemůžou jít neočkovaní občané, kteří ale mají negativní test, a zároveň vlastně nakažení občané můžou jít do práce, no tak to přeci je opravdu už ztrácí jakoukoliv logiku. Mně to připadá, že už ta vláda opravdu začíná být hodně zoufalá, protože naslibovali hory doly, naslibovali, ještě to pár měsíců zpátky, že před volbami, 2-3 měsíce, říkali, jak budou srozumitelná opatření, jak nebude zmatek, jak nebude chaos, když oni budou vlády. Já myslím, že už se to úplně zamotali sami. A je to horší než za Babiše. No, tak všimněte si hlavně, že ministra Válka teďka stáhli. Všimli jste si toho, že moc nevystupuje v médiích? No, teďka nedávno jsem ho viděl. No jasně, ale ta frekvence byla předtím každý den. Ano, ano. Jo, já ano. Říkám, že protože, to jsem taky vám řeknu informaci, kterou mám v podstatě téměř z první ruky, že poté, co začal mluvit v médiích v prosinci, tak právě si z něj začali, už se mu začali vysmívat i jejich voliči vlastně. No, protože to bylo tragédia. No, protože opravdu jako se jim to už vůbec nelíbilo, ten jeho způsob vystupování, zmatek na zmatek, chaos na chaos. I to, jak vystupuje, jako komediálně vystupuje, teatrálně jak vystupuje, neodpovídá na otázky, protože buď neslyší, nebo prostě nevnímá, nebo sváně odpovídá na jednou otázku. No, protože že nemá odpovědi, tak. No, takže v podstatě oni si v té pětikoalici se dohodli, že ho jako upozadí teďka mediálně. Jo, proto, jestli jste si všimli, tak posledních nějakých 14 dní je mnohem méně médií, než býval. Jo, a začal mluvit ten mluvčí, mluvčí radši toho ministerstva a podobně. Takže jenom to je taky zajímavý moment. Jak oni slibovali hory doly a přitom, jak ti klíčoví ministři jsou vlastně neschopní. Jo, takže a to ještě ani nezačali pořádně vládnout, že vládnou chvíli. Jo, takže to je jenom tak. Jinak samozřejmě to, co tady je, že tam dávají to explicitně, že budou moc dát ty pokuty u fyzických osob do toho 1 000 000 korun. To my jsme taky hlasovali proti, to už se snažili v jiném zákonu protlačit ve sněmovně, protože nedávno. To je v tom pandemickém zákoně. Ano, to je tam teďka, jo, to teďka bude nově tam, jo. Potom pro právnické nebo podnikající fyzické osoby do výše 3 000 000 korun, ale pro běžné soukromé osoby do výše 1 000 000 korun. Se úplně zbláznili, tak to znamená, že třeba důchodci, který má důchod jako 10 tisíc, tak mu dají 1 000 000 korun nebo 500 tisíc korun pokutu. Se úplně zbláznili, ta vláda se zbláznila. Nebo my máme tady třetinu lidí pobírající důchod, máme tady více než 1 000 000 lidí, kteří jsou invalidní a oni jim chtějí napařit těm soukromým osobám jakoby takové drakonické pokuty. Oni si myslí, že když dají 1 000 000 pokutu. Hlavně když dají 1 000 000, no to je pakliže nedodržíte ty mimořádné opatření, to je tady napsáno. Takhle, pokud dejme tomu by šel člověk, který nebude očkovaný, třeba do restaurace, kde smích jenom očkovaný, tak tam může dostat ten 1 000 000 pokuty. No tak je to za nedržování opatření, ale tak konkrétně řečeno třeba, když třeba někdo bude chtít jít do práce, protože nemá peníze, nějaký živnostník, že jo, oni mu omezí výkon podnikatelské nebo jiné činnosti, to oni tady nově budou moci, ale ten člověk bude zoufalý, protože má třeba hypotéku, potřebuje splácet závazky,
tak potřebují do práce, potřebují něco udělat a oni mu ještě napaří, v případě, že je to živnostník, tak do 3 milionů pokutu. Jo, takže to jenom, abych vám to dokreslil. Jo, jo, anebo bude soukromá osoba, důchodce, invalida, kdokoliv, oni řeknou tady, že prostě, já nevím, že jo, tady je toho spoustu, jako řeknou, že se má dělat to nebo ono, jo, takže konkrétně třeba, já nevím, vojákům v činné službě řeknou, nesmíte to a to, on to náhodou udělá, tak mu lípnou 1 000 000 korun, jo. Se zbláznili. Oni se zbláznili. Jako, oni si neuvědomujou, že nemůžete dát pokud 10 milionů, 20 milionů, 3 miliony. Vždyť je to nesmysl, ty lidi na to nemají. Jako, ty lidi půjdou na ulici, kdyby jim to pokud dali. Ty budou tady žebrat na ulici. Slušný pracující lidi, kteří platí daně. Jako, kdo to kdy viděl? Slušný člověk, co má 40 let odpracováno a je důchodu, nebo invalida, který nemůže svoje postižení. Jo, a oni vyhrožují pokutou 1 000 000 korun. Já bych chápal, kdyby tam nechali... Takhle, já tenhle zákon, my jsme proti, ale všeobecně řečeno, jo, všeobecně řečeno, pokuta 1 000 korun, 2 000, dobře, máš auto, jedeš rychle, tak přijdeš o body, dáš, dostaneš třeba jo, můžeš dostávat i prostě i pro velkou pokutu za něco, ale 1 000 000, 3 000 000, 5 000 000, přeci to je mimo realitu. To je zoufalý, to je strašný úplně. Ty si z nás dělají, to už není ani si z nás dělají legraci, oni se zbláznili ty lidi. Přeci jak můžete chtít na důchodce na nějakou 1 000 000 korun pokuta? Když to jsou blázni, oni jsou blázni. Ale i kdyby něco nedodrželi ty lidi. Ale oni nemusí vědět, že to nedodržují, ty důchodci ale, třeba. Ale i kdyby prostě někdo prostě chtěl jít do práce, Víte, oni se zbláznili, jak můžete dát pracujícímu slušnému člověku, který nic vlastně neudělal, jak mu můžete dát 3 miliony pokutu, když na to ani nemá na tu pokutu. To je strašný. Jako, oni jsou normálně, oni jsou jak z Marzu. Zeptám se tě jinak, Tomio. To jsem nikdy neviděl, tohleto. Nestojí tenhle ten paskvěl za to, aby se rozjela další akce k stížnost k ústavnímu soudu? Já předpokládám, že to prohlasují, oni to prohlasují. Ale nestojí to za to rozjet zase, protože tohleto přeci je proti lidem, proti zákony tohleto. Jasně. Jedna věc je ta, že za prvé, jo, je to čerství ze včerejška. Dnes jsem dostala k tomu analýzu. Jo, takže teď jsem tady už upozornil na to, že tady vidíme věci, které zasahují do ústavní práv, ale musíme se na to podívat. My se teď ale já nemyslím teď hned, já myslím jako... Teď mi to zpracovávají. Až to schválej. No jasně, ale my se hlavně, to nesmí znít jako výmluva. Když to bude zasahování proti ústavní práv, bude to posouvat naši právníci, tak to klidně podáme. Jo, ale nemá smysl podávat něco, kde nám právník řekne, že to ve skutečnosti nezasahuje do ústavní práv. To je lepší udělat nějakou obstrukci potom, že jo. Jo, jo, takže já teďka samozřejmě jsem pro. Druhou věcí, že tu ústavní stížnost by ten ústavní soud rozhodl zřejmě až potom, co to bylo prohlášeno ve sněmovně. No jistě, to můžu. Jo, že všeobecně platí, že ústavní stížnost podáváte k něčemu, co reálně třeba už je k jednání a hlavně oni to budou tlačit hrozně rychle, protože ten pandemický zákon končí 28. února. To znamená, než rozhodne ústavní soud, tak oni si to protlačejí. To znamená, v každém případě my teďka, já k tomu nedokážu víc říct, protože já to nemám zanalizovaný ještě. Jako ten tak test. Je to ze včerejška, že jo? Ze včerejška dnes jsem tady dostal, mám tady, ty to vidíš, několika stránek analýzu, takže my pracujeme naplno. Jo, takže mluvil jsem o tom s Karlou Maříkovou samozřejmě a za sebe říkám, že v okamžiku, že dostanu stanovisko, že jsou tam protiústavní věci, tak to podáme, my s tím nemáme problém. Tak to samozřejmě podáme, tu ústavní stížnost. Ale to zase musíte mít 25 poslanců a máte jenom 20. To právě nedokážu na to teďka odpovědět, protože ono se ty podmínky pro podání ústavní stížnosti si nejsem jistý, jestli jsou u tohoto stejný, jako u té vyhlášky ministerstva. Aha. Jo, proto já teďka nedokážu na to odpovědět. To není, že bych se vymlouval a že nechci. Protože u vyhlášky máme právní stanovisko, který se potvrdilo, my jsme s tím přišli jako první s tím stanoviskem, pak už to potvrdili i média, respektive oni to od nás jako opakovali, ale nikdo to nerozporoval, že u té konkrétní vyhlášky ministra vnitra o povinném očkování, tam to skutečně bylo u vyhlášky, u tohoto předpisu, buď 25 podpisů poslanců, nebo 10 senátorů, nebo ombudsman, nebo vláda. Ale nejsem si jistý, jestli u zákona je to stejně jako u vyhlášky. Jasný. Možná to bude u zákona tak, že ani těch 25 poslanců nepotřebujeme. Ano. Že to může podat třeba jeden člověk. A že to jenom právní subjekt nějaká politická strana. Ano. Jo, takže to teď právě proto nedokážu teďka na to odpovědět. Jasný. Jo, protože máme 20 poslanců, nemáme 25. Jo. Takže teď já tady řeknu, podáme a pak se ukáže, že to jsme schopni podat. A já budu za hlupáka, že jsem to nevěděl. Ne, jasný, takže to čerství. Takže právě to všechno budeme analyzovat.
Všechno budeme analyzovat a samozřejmě my si vyžádáme i právní stanovisko naší advokátní kanceláře. V okamžiku, že nám potvrdí, jo, protože já jsem právní laik, ale vidím tam ty protiústavní věci, že protože omezit výkon podnikatelské činnosti, to je podle mého názoru rozporu s ústavou. Takže v případě, že bude stanovisko takový, ano, jsou tam protiústavní věci, chystá se to, tak jako jsme to udělali už třeba ohledně vyhlášky na to vůči těm školám v září a tak dále, my už si předem připravíme tu ústavní stížnost a v tom prvním dni v podstatě, kdy to bude moc podat, protože třeba u té vyhlášky, u těch vyhlášek kolik opatření, jde to k soudu podat až první den, kdy stoupí ta opatření platnost. Ano. Proto řada občanů se ptala, proč jsme to nepodali dřív. Jenže ono to nejde podat. Ono to je až první den, kdy vstupuje ta vyhláška v platnost. Jasně. Takže to je ten problém. Jo. Takže tady si to všechno zjistíme a v případě, že to bude tak, jak předpokládáme, tak, a půjde to podat, tak to podáme hned ten první den. My od toho jsme tady zvoleni, od toho máme i ten finanční státní příspěvek jako SPD, aby jsme ho právě využívali pro tyhle ty věci, kdy běžný občan nemůže dát 100 000 za ústavní stížnost, že ty právníci, to není levný, dělat ty ústavní stížnost, aby to mělo hlavu a patu. A tady my právě potom budeme investovat ty naše peníze, které díky hlasům voličů máme, aby jsme a můžeme dělat tyhle ty věci v zastoupení voličů. Takže to se spolehněte. Analyzujeme si to a samozřejmě budeme, aby se nám zase potom ostatní ve svým nevysmáli, vy tady říkáte ústavní stížnost a vy ani podat nemůžete a tohle to. Jasně, to já jsem připravený. Takže všechno jasně, připravíme tak a všimněte si, že u té vyhlášky povinného očkování. Někteří občani psali, ne teda zdaleka většina, měli dojem nějaký fázi, že třeba to dostatek neděláme. A všimněte si, že ve finále jenom jsme potřebovali přípravu na ty kroky. Jo, potřebovali jsme to připravit, aby jsme nepálili slepejma. A připravili jsme takový tlak na to ve finále, takový tlak správně načasovaný, že ve finále se podívejte, jak to dopadlo kladně pro nás. Jo, takže máme ty zkušenosti, teď si to hlavně dobře připravíme, vyhodnotíme, aby když vystřelíme, aby to bylo opravdu zásah. A ten zásah, aby byl včasný, ale to u nás vždycky je to včas ve finále. Že? Jdeme dál. Ano. Tomio, ty jsi dělal 4 roky místopředsedu sněmovny. Jo, ještě si můžu dát jednu větu. Ano. Taky jsme dneska vyzvali vládu v souvislosti s tím, jak na ten náš společný nátlak konečně zrušili tu vyhlášku, přestože lavírovali. Tak chceme, aby prostě požaduje SPD, aby pro vstup do restaurací a další zařízení se stačilo prokázat testem, aby byly i uznávány protilátky. Prostě diskriminace neočkovaných nadále ze strany vlády pokračuje, to si zdůrazněme. Vyzýváme vládu, aby přestala už s tou diskriminací. Vyzýváme vládu, aby už nechala lidi žít bez plošných opatření, protože i například Velká Británie už připravuje ukončení většiny protikovidových opatření. Například Španělsko už říká, že bude považovat COVID-19 za druh běžné chřipky. A naše vláda se lavíruje. Jo, všimněte si, jak česká vláda, ta pětikoalice, vždycky čekají, jak to udělají ostatní. Jo? Tady vůbec není své právní vlády, tady nejsou. Jo, to je taky neuvěřitelný. No, samozřejmě, oni čekají na notičky z Bruselu. No, to se týkalo jak vakcín, tak se to týkalo další věcí. Takže k tomu jsme mimochodem taky dneska vyzvali. Omlouvám se, že jsem mě skočil do řeči. Co si... Tak já jsem se chtěl zeptat na jinou věc. Patří do práv předsedkyně sněmovny vyjadřovat se k mezinárodní situaci? No. Mám teď na mysli paní Pekarovou, která prohlásila... V Česku jsme vyhnali Babiše, Maďaři, vyžeňte Orbána. Petr, proto jsem čekal, až přijedeš, protože já jsem se domníval, že ona překročila pravomoci předsedkyně sněmovny a chová se jako minister zahraničí nebo premiér a nebo předsedkyně nějaký obskurní strany. No, tak zapomněl jsi na jednu důležitou postavu, že ústava hovoří jasně. V ústavě věta, že prezident zastupuje republiku navenek. Ano. Jako to znamená, tam prostě není ani věta o vládě. Vláda prostě vykonává exekutivu. Ano, a tím pádem automaticky zahraniční politiku, ale společně s prezidentem tím pádem. Protože samozřejmě exekutiva znamená, že existuje ministerstvo zahraničí a to má v gesci zahraniční politiku dělat. Takže tak tímto způsobem ano. Takže je to prezident, ten je to přímo v ústavě napsáno, že zastupuje Českou republiku navenek. Ano. Takže to zcela jasně řečeno, že on má v gesci zahraniční politiku a pak jí má v gesci vláda formou ministerstva zahraničí. Ale o předsedkyni sněmovny, tam není ani slovo. To znamená v této souvislosti. Tak je vidět, jak to je hloupý člověk.
No, je to ten výrok vůči Maďarsku byl nepřátelský, arrogantní, protože paní Pekarová, já ji znám osobně, že jo, takže to je mimořádně arrogantní člověk a byl to mimořádně hloupý výrok, ale on ve skutečnosti nebyl hloupý. Nebo nebylo to, že by byl plácnutý od boku. Pozor, to je potřeba si zdůraznit. Ona to neplácla od boku jen tak. Ne, to je postoj teda tak pěti koalice. No, to sice ano, ale ono je to ještě horší. Protože ona cíleně rozvrací V4. No samozřejmě, jo, ano. Jo. Ano. A není jenom nejen ona, je to postoj této pěti koalice. A Lipavský taky. Lipavský a například nový ministr pro evropské záležitosti Beck. Mikuláš Beck. Ano. Kdy ten ano. přímo řekl, přesně v souladu s tím, co říká Pekarová, protože oni, tato vláda plně, a omlouvám se na to slovo, ale no prostě ho musím použít vlastizrádně z mého pohledu, postupuje proti zájmům České republiky. Protože vlastně v okamžiku, že je funguje spolupráce ve V4, no tak samozřejmě to stěžuje situaci diktátu z Bruselu, že jo? Jo? A diktátu těch globalistů. Protože v okamžiku, že tam máte v úvozovkách pátou kolonu, což v tomto smyslu je to ovšem pozitivní název, a teď si vemte, že oni tlačí třeba ten zelený úděl EU, ten Green Deal, který nám všem zdražuje elektrickou energii, potraviny, všechno. A teďka vlastně V4 se tomu vzpouzí. Je to za Maďaři si nasmlouvali levný plyn přímo s Ruskem, Poláci si udržují vlastní energetickou politiku. Odmítli emisní povolenky. Jasně, takže v podstatě ta V4 komplikuje tyhle ty globalistický šílený plány a oni samozřejmě potřebují rozložit tu V4. A teďka vlastně plně, podle mého názoru, proto není termín než vlastizrádně a proti zájmům českým občanům a proti peněženkám českým občanům dokonce. To všichni vidíte na těch složenkách za ty energie. Tak tady pracuje vlastně vláda teďka Petra Fialy. Jejíž exponentem je právě například paní Pekarová Adamová jako předsedkyně sněmovny, ministr Lipavský, ministr Mikuláš Beck, kteří ale přímo úplně beze studu. Mikuláš Beck, ten nový ministr za STAN, on je za STAN, jo, Tak přímo řekl přeci, asi to mnozí posluchači zaznamenali, tuším před minulý týden to bylo, že řekl, že Česká republika bude stát ve sporu mezi Maďarská a Polská a Evropskou unii na straně Bruselu proti Maďarsku a Polsku. Polsku ano, a ještě uvedl důvod, no to byla síla. No a důvodem je rozhodnutí polského soudu, který označil, že polské zákony jsou nadřazené nad zákonem Evropské unie. To je normální vlastizrada tohleto. Jako já vůbec nechápu, nebo je to podle mého názoru vlastizrádné chování, protože to je normálně, jejich cílem je co nejdříve ukončit suverenitu a samostatnost České republiky. Ostatně pan Farský, jak víte, tak šel do Ameriky studovat federalizaci Evropy. Ano, ano. To je normálně, jako nezlobte se na mě, já už se nechci opakovat to slovo, vlastizrádný nebo jednání, ale to je vlastně protistátní činnost přímo. Když jsem tohleto slovo řekl, tak mi hnedka v televizi říkali, že používám termíny, totalitní termíny. Ale co je něco, co to je přeci, co jiného je federalizace Evropy? Pro vaši informaci, federální stát je například Rakousko. Je to například Německo. Například Spojené státy. To znamená, oni chtějí, tato vládní pětikoalice, a pan Farský tam jde studovat, ještě říkali, že chtějí, aby ty zkušenosti přenesl pak tom zpátky na tu vládní úroveň, že jo, a do té pětikoalice, když oni se k tomu ještě přiznali. Vlastně, aby my jsme byli Evropská unie něco jako Rakousko, nebo Německo, nebo Spojené státy, to znamená, bude jedna vláda v Bruselu, která bude určovat všechno, nebo v Berlíně, a my budeme jakoby jednou z těch spolkových zemí. To znamená bez jakýhokoliv vlivu. Nic nebudeme mít už naše vláda pravomoc. Budeme loutkama jenom tohleto německá. Nikým nevolený Evropský komise. Ano, jo, takže to je to, co jde tam studovat ten Farský. To je normálně protistátní činnost z mého pohledu, podle mého názoru. Protože on jde studovat ukončení samostatnosti a suverenity České republiky. Existence samostatného ano, státu. Ano, ukončení existence samostatného státu jde studovat a prosazovat. A na tomu dal doporučení premiér Petr Fiala, jak víte. Ano. Petr Pithart z KDU ČSL a další Vít Rakušan. Vít Rakušan, jeho kolega předseda STANu. Jako nezlobte se na mě, já spíš jsem přemýšlel nad tím. Říkal jsem to včera ve sněmovně kolegům z SPD některým. Jako jak můžem člověk s českou krví, já vím, že ještě moravská krev, tu mám já, slezská, že jo, ale to teďka jako nechci slovíčkaři. Z krví z České republiky. České republiky může tak nenávidět Českou republiku.
Jak můžou ty lidi tak nenávidět naši Nevím. Zemi? Jak můžou tak nenávidět naši historii? Nevím. Jo, vždyť Německo pro nás nikdy nic přeci neudělalo. Když se podíváte v historii, tak vždycky nás buď zneužili, nebo dokonce okupovali a vraždili. Jako, ale to se podívejme na celou historii, se podívejme. Jo, přeci, jak někdo... Jo, a to ten Mikuláš Bekeš je dodal, že na úkor Polska a Maďarska, kde budeme prý proti Česká republika, takže se máme zbližovat s Německem, dodal přeci větu. A já jsem tohletoho člověka, kterýho jsem v životě do té doby neviděl ani neslyšel v politice, ani ve sněmovně, tak jsem mu vyzval, ať nemluví za Českou republiku. Oni přeci nezastupují ani většinu voličů. Ať řekne, že vláda to bude prosazovat, ale ne Česká republika. Teď oni nemluví za většinu českých občanů, to se vůbec dovoluje. Takhle to vypadá, že mluví i za voliče SPD. No a mimochodem, co se týče výrazů té předsedkyně Sněmovny Pekarové Adamové, tak já jsem poslal dopis, musím tady pochválit Jardu Foldynu, který ten dopis formuloval, vzal si to na starosti, aktivně velmi, přišel s tím, že si to vezme na starosti a formovali jsme dopis maďarskému velvyslanci, kde se vlastně omlouváme za ty výroky Pekarové Adamové s tím, že nevyjadřuje přesvědčení všech občanů České republiky, aby taky Maďaři slyšeli nějaký protinázor, že to přeci není takhle, že prostě paní Pekarová Adamová chce diktovat, chce prostě udělovat nevyžádaný rady Maďarsku, že mají vyhnat premiéra Orbána. Přitom premiér Orbán prostě už za totality projevil statečnost, že jo, a prostě má dlouhou demokratickou historii. Paní Pekarová v té době se učila teprve psát, jako respektive byla prostě malým dítětem v 80. letech. A ona tady kádruje jedno za druhýma. Úplně vrcholem jsou výroky této pětikoalice, že SPD není demokratická strana. A včera říkali, já to teďka doplním, proč to říkám. Včera říkali, že si váží všech signatářů charty a lidí perzekovaných v minulém režimu. A zase lež na lež. Jo, prostě nakálili si do vlastního nízda, protože jediný poslanec v celé sněmovně, který je signatářem charty 77 a byl i politickým vězněm, 70, který byl zavřený za názory, je náš poslanec SPD Jaroslav Bašta. A podívejte se, co oni řekli, že SPD je demokratická strana a vystrčili nás ze všech orgánů sněmovny, aby jsme nemohli dobře pracovat. Jak oni lžou prostě, tahle ta vláda lže, den co den lže. Zatajují hospodaření STAN, zatajují hospodaření, jako jo, doteď neodhalili, kdo jsou ty koncoví majitelé firem, který je sponzorujou, z jaké činnosti ty peníze pochází. Teďka chtějí to v útovkách ukončit tu jejich kauzu, že vrátí tady 3 miliony korun. Ale ono se tam psalo... No přitom dostali přes 20 milionů. Tak, ano. Jako ano. Přes 20 milionů dostali, takhle, oni dostali víc ještě, ale přes 20 milionů korun dostali s firem, který jsou více či méně propojené na dodaňové ráj na Kypru. Ano. Neprůhledné firmy. Že jo? Tuším, že to je skoro 30 milionů, mezi 25 a 30 miliony dostali. Vždyť jenom od firem, který se točí kolem toho Věslava Michalíka, jeho manželky, který jsou propojení na Kypru, dostali z neprůhledných firm, kde vůbec ani nevíme pořádně, kdo jsou všechno koncoví majitelé, tak jenom tam dostali, myslím, 25 milionů, kolik bylo méně, no přes 20 milionů. Ano, prostě. Přes 20 milionů. Tomu těch 3,5 milionů teďka z dalších x firm zase, firmy zaregistrované v Lucembursku, na Kypru, v daňových rájích, nejsou jasní všichni koncoví majitelé. A nebo i české firmy, které jsou v úpadku a ještě posílají mnoha set tisícové dary. No, takže tam oni opravdu, je to absolutně neuvěřitelný, jako co ta arogance, ta přehlíživost, jo, to elitářství téhletý vlády. To znamená, my jsme poslali dopis prostě maďarskému velvyslanci v pondělí, podepsali jsme jako poslanecký klub SPD, no a teda jsem byl překvapen rychlou reakcí teda maďarské strany, už v úterý dopoledne, to znamená předevčírem mi volal maďarský velvyslanec, že prý předal ten dopis maďarskému ministru zahraničí, který se s ním osobně seznámil, já to neumím vyslovit to jméno, to je ten ministr zahraničí Szijjártó, že jo, to je taková známá postava, který má přesně ty názory, jako má Viktor Orbán. A, no a osobně si to přečetl a nakázal prý maďarského velvyslanci, když mu hnedka mu volali zpátky, že mě má kontaktovat, že mě má pozdravovat, má vyřídit poděkování a dostal jsem osobní pozvání do Maďarska na schůzku s maďarským ministrem zahraničí, kde bych právě chtěl osobně tyhle ty věci projednat a jednat o spolupráci. Ano. To znamená, jako opravdu já tady musím z opozice žehlit prostě tady ty přešlapy tyhle ty nový vládní pětikoalice. Ona vlastně vůbec neví, ta paní Pekarová Adamová
prostě ta se stala na vlastně shodou okolností a neschopnosti té koalice se stala třetím nejvyšším ústavním činitelem. Přitom mají 14 poslanců, Piráti 4, SPD má 20 poslanců. Jako prostě, ona prostě je vidět, že ta arogance úplně přehlušuje všechno. To znamená, boží úplně léta budovaný vztahy. Plácá prostě pátý přes devátý, jako protože ona je aktivistka. On to není politik, to je aktivistka, že? Ale neskutečně hloupý. To znamená, ona je zatemněná jenom prostě, ona má prostě klapky na očích jenom tím směrem, že kdo není prostě probruselský, kdo není přijímač migrantů, tak je vlastně nepřejítel demokracie v tom případě a je prostě proti. A takovým způsobem ona poškozuje Českou republiku. Doslova poškozuje Českou republiku a peněženky našich občanů. Protože to má no, nařízený z Bruselu. No je to, ale je to děs. Je to úplně děsivý. Ale teď pojďme na další důležitou otázku. Skončící vláda Andreje Babiše připravila rozpočet a oni ho nepřijali, tato vláda, s tím, že připraví nový vlastní rozpočet a že ušetří minimálně 100 miliard korun. Já jsem si během času přečetl, že nejdřív hovořili o tom, že to musí snížit těch 100 miliard ušetřených na 80, na 60, teď na 40. Jsou nějaké indicie o tom, jak probíhá jednání o novém rozpočtu? Tak, opět tato pětikoalice totálně obelhala voliče a bohužel si to od 1. ledna už na to finančně přímo na tuto vládu doplatili. Policisté, hasiči, pracovníci v sociálních službách, vojáci, pracovníci úřadu práce, pracovníci hygiena, prostě spousta dalších. Rozpočtové provizorium. Tak, protože oni rok už slibujou přeci. Od loňské zimy slibujou. A slyšeli se to tisíckrát v uvozovkách od nich v televizi. Že jsou připraveni vládnout programově i personálně. Že mají připravené změny. Že mají připravený rozpočet. Obelhali natvrdo prostě všechny jejich voliče. Naše voliče neobelhali, protože náš volič jim logicky nevěřil, proto podpořil nás. Kvůli ním, protože se ukázalo, že nemají připravené vůbec nic. Ani personálně, ani materiálně. Nemají připravené nic. Žádné pozměňovací návrhy k rozpočtu. Jenom mluvili, jenom si přidali funkci místopředsedy sněmovny navíc pro Pirátku Richterovou se 4 poslancema. Přidali si 3 místa ministrů navíc, takže najednou rekordně 18 ministrů. Dokonce ve sněmovně musí se ve dvou řadách. Ministři? Ano, ve dvou řadách, protože oni se nevejdou do jedné řady. To nikdy jsem nezažil. Protože ty koryty už museli udělat tolik, jak je to pětikoalice, aby všichni mohli chrochtát. Ano, ve dvou řadách. Například ministr pro legislativu, což je nějaký neznámý za Piráty, jo, nikdy jsem neslyšel, to je nějaký pan Šolomoun, tak ten už sedí v druhé řadě. Jako kde sedí vedení sněmovny taky. A nejen, že oni už se nevejdou ani k těm historickým lavicím do sněmovny, ke kterým se za 20 let vešli všichni. To znamená, a teď je to strašný. No a nepředložili žádný návrhy na změny rozpočtu. Proto to jsem zažil, poprvé jsem to zažil, za to dobu, co jsem v politice, a to se rozpočet schvaluje každý rok, tak se do konce roku neschválil rozpočet. Vzniklo takzvané rozpočtové provizorium, takže oni okradli tím pádem, tato vládní pětikoalice, okradla už slíbené peníze hasiče například, protože oni od 1. 1. měli dostat asi 1000 korun přidáno, 1000 nebo 1400, ono se to liší různě. Podle starého rozpočtu připravené Šilerovou. Tak. Jo, oni s tím počítali, protože je inflace všechno a zrovna hasičům bych klidně přidal. Ano. Jako, že hasiče potřebujeme, že jo, hasiči je pěkný povolání a velice odpovědný a potřebují policisty taky a tak dále. No jasně, tak co bychom tady dělali bez policistů, no. Tak to už by nám nestačili ani ten bezpečnostní zámek a to už jako opravdu tady už by, že jo, to už bychom se museli tady třásit doma v noci málem, že jo. Což mnozí lidi mají obavy a oprávněně, že ta bezpečnost není tady jako na dobré úrovni. Ale co jsem to chtěl říct, tak proto mají lidi alarmy v autě, bezpečnostní zámky, dva zámky doma, jo, chrání si kabelky a tašky v metru, že jo, aby mě neokradl, že jo. Teďka mýmu kolegovi zrovna ukradli mobil v autobuse dneska ráno, no hrozný. No takže, chtěl jsem jenom říct, takže v podstatě a oni místo, aby škrtli, takže za neměli připraveno nic a lhali před volbama. Takže proto je tady rozpočtové provizorium. Oni to nejsou schopní předložit ani v lednu, to je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný, oni mají připravit vůbec nic. A teďka si vemte, že my jsme řekli, jasně, protože kdyby někdo z vás říkal, no jo, na to nejsou peníze někomu přidat. No není to přeci pravda. My jsme to říkali už i zkrát. My říkáme, se škrtnou peníze solárním baronům, ty dostávají 40 miliard ročně.
to jsou ty firmy na Kypru a podobně, ano, ještě se to tam optimalizuje, že Bůh ví, kdo je potom majitelem znační části solárních elektráren, se říká, že jsou to dokonce bývalí politici, často jsou ODS, se říká. Věslav Michalik je, má no, taky. No, ten to má taky, to je Stan, že jo? Ano, ano. No, to je ten Stan. Znutí Stan. Ten má taky solární. Ano, má, tak ten to ostatně přiznal, že má dvě, že jo? Ano. Takže střed zájmů, že jo? Proto právě už se vysvětluje, proč když se v červnu loňského roku hlasovalo ve sněmovně o snížení peněz solárním baronům, tak všichni poslanci pětikoalice hlasovali proti. Ano. Protože jsou na straně solární baronů. No to je neuvěřitelný úplně. Jako neuvěřitelný, jo, jako jo. A chtěl jsem říct, takže oni místo, aby škrtli peníze solární baronům, ukončili zneužívání dávek nepřizpůsobivými, což je zákon SPD, který ta pětikoalice celou dobu odmítala. A nebo místo, aby škrtli peníze politickým neziskovkám, k čemu se tady propaguje teďka zavedení peníze Evropská unie nebo migrace a podobně, to je ta organizace pro pomoc uprchlíkům a podobně. No. Jako, tak oni to nechtějí škrtnout, že to naslibovali Evropské unii. Jo? A místo toho vlastně vzali peníze hasičům. To je ta pointa. To znamená, ne, že ty peníze na ně není. Ono je ty peníze, ale stačí škrtnout tyhle ty zbytné výdaje. Jako, a tam těch zbytných výdajů je řada v tom státě rozpočtu. Ale navíc paní Černochová, ministryně obrany, okamžitě řekla, že letošním roce 2022 budeme pro požadavek na to mít 2% HDP na zbrojení. Přičemž Němci, kteří jsou mnohem bohatší, tak říkají, že ty 2% dostanou se k ním na to zbrojení, co požaduje NATO, někdy v roce 30. Ale my to budeme mít už teď a jsme mnohem chudší než Německo, jenom protože tam sedějí lidi, kteří Oni to naslibovali v tom Washingtonu. No přesně tak. Právě proto je podpořili, vlastně oni mají podporu z Washingtonu a z Bruselu. To oni hájí cizí zájmy, tato vláda. Ano. A problém je, že dneska se na zbrojení vydává v České republice cca 1,3% HDP. To za zvýšení na 2% znamená několik desítek miliard korun ročně navíc. Pozor, ročně. A to je, na to my absolutně nemáme peníze. Jo, proto právě vám říkám, že za této vlády to bude, že já ten rozpočet prostě vidím, jo, já se v tom pohybuju několik x let už, takže mně to je úplně jasný, jako ty rozpočtové položky, jo, já se tomu věnuju dlouhodobě, ostatně je to moje práce, jedna z mnoha činností, co má v SPD, děláme jako profesionální strana a prostě oni nemůžou adekvátně přidat peníze lidem, nemůžou snižovat zadlužování, když neškrtnou tyhle ty věci, jenže oni to nemůžou škrtnout, protože to naslibovali v tom Bruselu a v tom Washingtonu. Ano. Takže a za tohleto prostě opravdu servilní jednání, nebo až bych řekl vlastně zrádný jednání vůči lidem, tak samozřejmě teďka to odnáší na svých peněženkách všichni občané. Jo, to zná stejně tak, oni, vám říkám už teď, oni nevyřeší to zdražování energií. Ale ne, protože by to nešlo vyřešit. SPD říká odstupme od zeleného údělu EU, prostě hleďme si ohledně energetické bezpečné soběstačnosti sami sebe, že my jako dostavme jaderné bloky, no prostě prodávejme sami sobě a našim občanům, našim firmám tu levnou elektřinu a přebytky až posílíme do zahraničí. Je to jednoduchý jak facka. Kdybychom byli jakýkoliv samostatný stát, tak to takhle budeme dělat. Kdybychom nebyli členem EU. Vždyť většina států světa není členem EU. Že jo? Že jak myslíš, že to dělá Japonsko, jak myslíš, že to dělá Jižní Korea, prostě to jsou, jako, to jsou všechno samotné země, mají vlastní energetickou politiku. A tady bych chtěl zdůraznit, že energetická politika je stále ještě v gesci národních zemí. Pozor, to je potřeba si velmi zdůrazňovat tohleto. Není to v gesci EU ještě. Tato oblast není v gesci EU ale ještě. Ona už dělá všechno pro to, aby to taky spadlo do gesce. Dělá, ale tím chci říct to, že ještě to tak ještě ale není. Proto Fialová vláda, ale i Babišova vláda, která taky kývla ten zelený úděl, jsou plně odpovědní za to zdražování. Přesně tak, ano. Tady se nemůžou vymlouvat na Brusel a na Evropskou unii. Oni se snaží vymlouvat. My se zeptáme v Bruselu, my to musíme dojednat v Bruselu, není potřeba nic dojednávat v Bruselu. Když prostě my si rozhodneme, že to bude takhle, tak to bude takhle. Poláci se tak rozhodli, Maďaři se rozhodli s plynem a co udělal Brusel? Vyhlásili válku? No, nevyhlásil. Poláci na to řekli, že nebudou platit teda příspěvky do Evropské unie, ano. Takže je status quo. Ani ty pokuty neplatí za ten Turov, že jo, je status quo a Evropská unie teďka... Neví, co dál. A Evropská unie neví, co dál, protože nemůžou přijít o 40 milionový Polsko, přesně. Protože to už by se rozpadla úplně ta Evropská unie. Mimochodem právě proto říkáme, jak je důležitá spolupráce s Polskem, že má 40 milionů obyvatel v té V4, protože my sami to naší to, aby jsme prosadili skutečné zájmy občanů, ale ta vláda je prosazovat nechce,
no, ta Fialova vláda, tak nás, tu desetimilionovou republiku, nikdo v Evropském poslouho nebude. To je absolutně naivní iluze nového premiéra Petra Fialy, který řekl, že zdražování energií, ty to řekl před 14 dny v televizi, že zdražování energií vyřeší české předsednictví Evropské unii v druhé polovině letošního roku. Já když jsem to slyšel, jak jsem říkal, ten spadl, odkud spadl ten člověk? Už teď vám říkám, že nevyřeší nic, že naše předsednictví EU nevyřeší nic, tím myslím zdražování energií, protože 10 milionů republiku v Evropské unii nikdo poslouchat nebude, že tam řídí Němci, potažmo Francouzi, jo, jako to znamená... Hlavně Němci, takže na nás kašlou vysoká, jo, takže je to obrovská, je to jenom oddalování problémů ze strany Fialovy vlády a zároveň neboli tím říká, počkejte minimálně rok, než bude nějaká změna. Lidi tady platí složenky jako mourovatý už drahý. Takže to je otřesný. Otřesný tahle ta vláda, zaprodaná vláda prostě. A prostě přitom i ten Orbán si to nasmlouvá přímo ten plyn. Poláci jednají samostatně. Jo. No já vám řeknu teda, to jsme se dostali do poručí bandy a rozčiluje mě to teda, protože já ty složenky taky platím na ty energie. Taky mi zdražili plyn. Že... Každý všem nám, že? No jasně, ale a já to... prostě za tuhle tu neschopnou vládu, proč to mám platit každý měsíc, stejně jako občani? Vážení přátelé, tady už někdo volá, ještě volá zbytečně, protože my teďka máme přestávku, tak je zbytečně, abyste volali, to až ve 9:45. My si teďka dáme s tobě 100 hodinky přestávku a ve 9:45 budete už moci volat dotazy na Tomia a já budu číst SMSky, které už tady přišly. No a protože jste mi nadávali, že jsem nehrál hymnu SPD, že se vám líbí, tak když tady máme Tomia Okamuru, tak to jako první písnička o přestávce je hymna SPD. Děkuju, já jsem si zrovna včera přehrával. To je moje oblíbená písnička. Protože já se chci věnovat skutečně seriózní politické práci a mě to ani nestojí tohoto člověka komentovat. Ten člověk zradil SPD, podrazil nám nohy a... Já nevím, co k tomu říct. Já myslím, že ten váš dotaz, který, jak víme, tak je to pravda. To, co jste napsal, to snad si už každý udělá obrázek sám. Jo, a já myslím, že se jenom potvrzuje to, na co jsem upozorňoval před volbami. Tak teď tady jsem vzal telefon. Ano. Tak dobrý večer. Teď už můžete hovořit. Dobrý večer, tady Ondra z Velkých Karlovic. Srdečně vás zdravím, pane Vladimíre Kapal. A zdravím taky Tomia Okamuru. Hezký večer. Hezký večer, pane Okamura. Jinak srdečný pozdrav z Velkých Karlovic vám posílám. Momentálně jsem ještě v autobuse, už jedu domů. A musím vám říct, že máte opravdu svatou pravdu v tom, že tato vláda Petra Fialy jsou vlastní zrádci. To máte... Všechno jste řekl pravdivě, jak to je. Já to poslouchám. Máte nějakou otázku na pana Okamuru? No, měl bych otázku na pana Okamuru, jak to bude s tou vakcinací, s povinnou vakcinací, nebo jestli... Jak... Dobře, děkujeme, poslouchejte v rádiu odpověď. Tak děkuju moc. Naschledanou. Děkuju moc a jsem rád, že to vnímáte podobně, protože já si myslím, že u tohle toho jednání té pětikoalice, které zatím předvedla, tak víte, že já zase tak moc často nějaká opravdu expresivní vyjádření až tak často nepoužívám, ale tady to jiné slovo, než že je to vlastně zrádné jednání, mě opravdu absolutně napadá proti zájmu českých lidí, takže jsem rád, že to vnímáte podobně. A druhá věc je s tím povinným očkováním, přímo povinným covid očkováním. O tom jsme tady hovořili, tak na základě našeho tlaku, i tlaku vás, občanů, myslím, že to byla skvělá spolupráce, tak vláda to včera zrušila, tu vyhlášku o povinném covid očkování. No a teď samozřejmě je důležité, aby, protože oni jsou pod velkým vlivem farmaceutické lobby, a jak jsem říkal, a to byl i Adam Vojtěch samozřejmě a vláda Andreje Babiše, jak jsem říkal, kdyby tady došlo k těm jejich problémům v koalici, kdy jim klesají preference, tak by tu vyhlášku nezrušili. Jo, takže to není jejich, že je to jejich přesvědčení, naopak oni zrušit nechtěli přeci oproti předvolebním slibům. Ale o tom jsme se bavili. No, takže teď je důležité, aby samozřejmě jsme na tu vládu vytvářeli trvalý tlak, my to děláme dnes a denně, aby se k tomu už nevraceli. Další SMSka, zdravím vás oba. Co říká SPD na opětovné přidání na platech té bezedné, nenažrané justici? Pokud je někdo úplatný, nebo to u něho hrozí, že by
že by byl, nemá v justici a soudu co dělat. Ne? Za chvíli půjde polovina rozpočtu justici na platy a ještě to bude málo. Bude SPD bombardovat dotazy kvůli neziskovce pana Čistého Fialu? Vždyť jeho syna neziskovka posílá prý peníze ženám do neexistujícího státu nebo do neexistující republiky. No do barmy, ne? Budou nadále chtít jména sponzorů starostů? Zdraví Fanda. Děkuju. Jména sponzorů starostů, tedy, že taky? Děkuju, tak je to velké množství dotazů, já tedy rychle odpovím. Se týče té neziskové organizace, která je napojená na premiéra Fialu, tak tam už jsme to samozřejmě, to téma jsme zdvihli, to už bylo před volbami dokonce, že jsou tam nějaké desítky milionů na barmu, řeší nějaká ženská práva v barmě a podobně. No, no. Prostě to jsou opravdu úplně neuvěřitelné prostě mrhání veřejnými penězi, co tady předvádí. Mimochodem, tady bych rád dodal ještě věc, to je to zjištění z tohoto týdne, že tři ministři současné vlády, že si drží úvazky na Masarykově univerzitě v Brně. Ano, ano. Je to premiér Petr Fiala, je to nový ministr pro evropské záležitosti Mikuláš Bek a je to ministr zdravotnictví Vlastimil Válek. To znamená, oni normálně ani se nechtějí věnovat naplno práci pro občany a ještě mají čas, lidem se zdražují energie, lidi nemají peníze, prostě stoupají náklady. A oni ani nechtějí věnovat veškerý čas, za který je zvolili občani do těchto funkcí. Nechtějí věnovat práci pro občany. A ještě se drží úvazek za peníze normálně ještě v jiném zaměstnání. Jako které, a to není prázdný úvazek, to je to, že tam chodí přednášet a podobně a vykonává nějakou činnost. No, nezlobte se na mě, to je doslova výsměch všem občanům. A jako já opravdu nechápu, jak tyto lidi mohl někdo volit. Když se vysmívají normálně lidem úplně do obličeje. A stejně tak předseda STAN a ministr vnitra Rakušan. Vždyť on nemá přeci poslední dny už vůbec čas ani dělat ministra vnitra. Že on každý den vysvětluje jenom kauzy prostě spojené s jeho hnutím ohledně netransparentního financování a poslance Farského a podobně, který podvedl voliče a odletěl na 8 měsíců do Ameriky místo, aby dělal poslance. A on nemá čas vykonávat mandát, nemá čas ani na ministra vnitra, už teda, přitom za to lidi platějí a řeší už jenom svoje kauzy. Teď ten člověk by měl okamžitě taky podat demisi. To znamená, tohle to jsou ty záležitosti, které teda opravdu my už je pojmenováváme. Co týče hnutí STAN, tak já jsem to dneska říkal někde v médiích, nevím, jestli to pak odvysílali, že samozřejmě ani ta rezignace poslance Farského za STAN, který se po podvodu na voliče a veřejném tlaku řekl, že se vzdá mandátu, ani to, že hnutí STAN vrátí zlomek těch peněz, které mají od trestně stíhaného podnikatele a tak podobně nějaké a takhle z daňových rájů na Kypru a tak podobně, že to tu situaci přeci neřeší vůbec. Teď to přeci není, to snad není možný, jako teď to přeci neřeší. Za prvé, vedení STAN v čele s Vítem Rakušanem již před volbami o dlouhodobé stáži Farského v USA vědělo a přesto to voličům zatajili. Podvedli občany a kandidovali Jana Farského do voleb v rozporu s její předvolební koaliční smlouvou. Za druhé, takže to je problém toho hnutí jako celku. I toho Víta Rakušana, jsou to politický podvodníci. Za druhé, předseda STAN a ministr vnitra Vít Rakušan v dnešním vyjádření v reakci na kroky Farského označil Farského za svůj vzor. Takže on nejenom, že se neomluvil. A že je mu to velice líto, že byl hnucen. On ještě řekl. A ani náznakem toto podvodné jednání vůči voličům neodsoudil, neomluvil se voličům a ani se od tohoto jednání nedistancoval. Za třetí, hnutí STAN se v uvozovkách snaží ukončit kauzu jejich netransparentního financování s firem napojených na daňový raj na Kypru tím, že vrátí část peněz. Ale realita je taková, že kauza nekončí, protože nadále skrývají, kdo jsou koncoví majitelé neprůhledných firem, které sponzorují a z jaké činnosti tyto peníze pochází. Jestli to není třeba praní špinavých peněz nebo z nějaké činnosti, která by samozřejmě byla v rozporu s nějakými politickými zásadami. Za čtvrté, předseda Pirátů, poslanec a ministr Ivan Bartoš také podvádí občany a to byla koalice Piráti STAN, že jo? Jsou součástí vlády. Jelikož Piráti mají jasně v kodexu zakázáno kumulaci funkcí ministra a poslance. Bartoš by měl okamžitě položit funkci poslance nebo ministra a přestat podvádět lidi. Ale jemu zachutnala moc, zachutnalo mu mít více funkcí,
více chrochtaků, korítek a sosá plnými doušky. No a za páté, abych to ještě korunoval, tak Petr Fiala, ODS, všechny výše uvedená fakta ví a toleruje. Takže toto je jako ta změna. Teď je to ještě horší, než to snad mělo být. To je snad jedna z nejhorších vlád, kterou jsem kdy zažil. To přeci není normální, takže to samozřejmě jsou naše stanoviska. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pan předsedo, zapetalo vás z Zlína. Dobrý večer. Já bych měla takovou věc. Jak se má vlastně to netransparentní financování. Já nevím, jestli si to pamatuju dobře, ale já mám takový pocit, že když si hrozilo SPD zrušení strany kvůli tomu, že vám tam posílali lidi, já nevím, to byly stovkové částky, jo, a že tam třeba neuvedli, teď nevím přesně, jestli adresu nebo něco takového. Jako že tam to, nebylo uvedeno, že to je dar. No, nebo něco takového. Prosím vás, není tohleto důvod ke zrušení stanu? To se oni mají. Dobře, to mi odpoví, poslouchejte prosím rádi, no, paní Zapetová, ano? Ještě jedno. Že to mi odpoví na tu otázku a poslouchejte v rádiu. Odpoví. Jo, dobře. Díky, naschledanou. Tak, tady je to samozřejmě, dneska tady, jsem dneska vystupoval, nebo se mi na to ptal Jaromír Svobodu televizi Barrandov, a právě začal tam trošku účelově a vůbec jsem to nepochopil, proč tam začal něco říkat o SPD, přitom my jsme nikdy s financováním SPD žádné problémy neměli, ani jsme nikdy z ničeho nebyli usvědčeni a podobně, takže SPD nikdy tyto problémy nemělo a to, že u nějakého drobného daru občan, který nám posílá stovku, zapomněl uvést dar, tak to samozřejmě účelově nás ministerstvo vnitra, které posledních 8 let vždycky vedlo ČSSD, tak se nás snažilo vždycky tam pošpinit a poškodit a politicky zneužívali ministerstvo pro politický boj. Ustanovuje to něco jiného, že tady skutečně jsou to netransparentní firmy s nejasnými vlastníky z daňových rájů, nejenom na Kypru. Velké peníze. Jo, a nejenom z Kypru, ale i z Lucemburska, jsou to velké peníze. Jsou to v podstatě v této souvislosti až desítky milionů korun, jak víme. A tady je skutečně problém v tom, že policie sdělila, že to bude prošetřovat. Zdali ty peníze nepochází třeba z trestné činnosti nebo praní špinavých peněz. No jo, jenže policie spadá pod ministra vnitra Víta Rakušana. No a on si pozval, těsně předtím, než ho jmenovali ministrem vnitra, do sněmovny na kobereček s očí do očí policejního prezidenta Jana Švejdara. A na základě této schůzky Jan Švejdar řekl, že odstoupí z funkce policejního prezidenta. No a víte, co já si myslím, na co se ho zeptal? Jo? Já si myslím, že ten dotaz měl jednou, že proto on to nemůže odpovědět na... X lidí se optalo i novináři, co bylo obsahem rozhovoru, že poté policejní prezident pokládá funkci. Vít Rakušan to nemůže říct, protože on se neptal... Pane policejní prezidente, co trápí policisty, kolik pracuje policistů, jaký mají průměrný plat? To by mohlo hned říct, to není problém. Jenže on se ho podle mého názoru zeptal a věřte, že se nebudu určitě mýlit, ale nikdy se to už nedozvíme. On mu dal totiž jednoduchý dotaz. Pane policejní prezidente, budete vyšetřovat financování hnutí STAN? A jelikož policejní prezident Jan Švejdar se nechtěl ušpinit a je prostě férový, jako tak to radši položil. Myslím, že je to úplně jasné, je to jednoduché. Já si to myslím, že to takto je. A jak víte, tak já jsem se málo kdy mýlil, když jsem něco předpokládal, ať to byla migrace, ať to byly prostě ty různé problémy, co přijde a podobně, tak si všimněte, že jsem se velmi často dříve či později došlo na moje slova, jako v té politice. A já si myslím, že tam nebyl jiný dotaz. To bylo totiž pouze tento dotaz. Ano, ano. To byl jeden jediný téma, které tam bylo. Takže Vít Rakušan to je mimořádně nebezpečný člověk. Tato vládní pětikoalice zneužívá natvrdo, se snaží zneužívat, co může. A samozřejmě Vít Rakušan by měl podat demisi, nebo ho by měl premiér Fiala odvolat. Už jsem ho k tomu vyzval, ale premiér Fiala, jak jsme si řekli, tak neustále mlčí jenom. Jo, protože totálně schopný se ukazuje, jako řešit jakoukoliv krizovou situaci. Ostatně premiér Fiala, jenom připomenu, že sliboval, že poslední týden v prosinci představí řešení zdražování energií. Vzpomeňte na to. Nepředstavil vůbec nic. Máme 20. ledna. Jo, už zase zalhal, je 20. ledna, energie se zdražují dál.
prostě a média mu to tolerujou, prostě tyhle ty lži, tyhle ty koalice. A lidi platí jak mourovatý. Prostě oni lžou, kudy choděj, lžou, podvádí, jak vidíte, jsou netransparentní, jo, zamotávají se už do svých lží a další věcí. Do toho teďka, jak víte, tak ještě minister dopravy Kupka, Martin Kupka, ruší teďka slevy na jízdném pro seniory a pro děti. Podívejte se, jako já bych pochopil, kdyby třeba řekli, tak zrušili jsme desítky miliard solárním baronům, zrušili jsme zneužívání ale nepřizpůsobivým, zrušili jsme předražené zakázky, zrušili jsme peníze politickým neziskovkám a přesto nezbývají peníze, proto ponížíme slevu. No tak to by jsme třeba mohli tady diskutovat. Ale oni zároveň sosají plný medouškem. Jak jsme si řekli, kolik teď jenom kvůli těm třem novým ministrům teďka přibylo 70 pracovních míst na úřadu vlády. 74 pracovních míst za více než 40 milionů korun. Ano, ano. A přitom vzpomeň si, že v listopadu už to říkali, že udělají tři ministry navíc. Samozřejmě, protože je to pětikoalice a mají málo korítek. Tak říkali, že to nebudou žádné více náklady. Vzpomeňte na to, jak to říkali v televizi. Lžou, kudy choděj. Oni lží, to je lež na lež, to snad není možný. Já jsem takhle prolhanou vládu prostě už dlouho neviděl. Ne, to je nejhorší vláda, co no, tady to je neuvěřitelný, ale oni přeci vzpomeňte, já přímo tady cituju. Oni říkali v listopadu, že nebudou žádný více náklad za ty tři ministři. Všichni si na to pamatujeme, že to řekli v televizi, že to bylo médií. A najednou je to 40 milionů korun a aby ty ministři měli servis, tak prostě mají mít 70 nových lidí, všechny nějaký politický poradce a další. Neúspěšný prostě poslance Pirátů, jako jo, nadspaný, tam, jo, nadspaný na politický ano, náměstky, ano. Jako Pirát, prostě to je úplně neuvěřitelná situace, takže... Máme telefon, ano. Takže dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, Pepa ze Severu, zdravím, vážený pane Kapale, ahoj Tome. Ahoj. Dlouho jsme se neslyšeli, ahoj, přeju ti hlavně v novém roce pevné zdraví a silnou vůli do bojů, co nás čekají. A děkuju za to, že jsi a za skvělý pořád, protože opravdu, jak jsem říkal už před 5 lety, já jsem Čech s japonským srdcem a ty to máš naopak. Jako, Japonci jsou největší vlastenci na světě. To nebere u mě to, jako nikdo není větší vlastenec než Japonec pro mě a jsem Čech, jo, protože opravdu Japonci jsou tak skvělí lidé, že Pepo, je tady vás hodně. Ano, takže. Je tady strašně moc. Otázka. Já mám největší strach, Tome, ze Slovenska a ze Slovenska z té smlouvy a s Amerikou. Protože oni to mají až na východ, jo, což to bere i nás. Takže děkuju za odpověď a držím palce do všech bojů, co nás čekají. Jasně, díky, dobrou. No určitě děkuju za ten dotaz, ano. Teďka teda v této souvislosti, když jsi správně mluvil o tom, že ohledně té Ameriky, ohledně toho, že je to až na východ. No tak pochopitelně, tady skutečně hrozí ta válka na té Ukrajině. Tady se za každou cenu snaží v podstatě na to eskalovat konflikt a o mě víte, já nejsem proruský, ani proamerický, ani probruselský. Já prostě chci, aby jsme měli bezpečný život v České republice. A tohle to, jak i česká vláda, i ta pětikoalice, ale i Andrej Babiš teda, jak mlčí k těmhletěm, řekl bych, militantním snahám a k těmhletěm snahám eskalovat napětí za každou cenu. Protože válkou se vždycky nastartovává ekonomika a to prostě jsou věci, které ekonomicky mají problémy, tak nejlépe je, když Amerika někde prostě se roztočí výdaje na zbrojení a pak to zase fičí. Prostě já bych chtěl, aby se pětikoalice vládní, a já už jsem je k tomu vyzýval, ale to je marný, prostě paní Černochová, ministryně obrany, tak aby prostě vyzvali prostě na to. Vyzvali prostě, ale i mocnosti, ale i Rusko, to je prostě zleva zprava. Prostě my bychom měli se snažit urovnat ten konflikt, my bychom měli se snažit i jako malá republika posadit je k jednomu stolu. Proč nemít i takovou ambici, která možná zní utopisticky, ale i na Islandu byl summit amerického a ruského prezidenta. Dobře, Island je neutrální země, ale chci říct, no respektive součleni na to teda, jo? Island, ano, součleni na to. Pardon, já se omlouvám. V té době možná nebyli, teď nevím, jo? Ale oni totiž tuším nemají ani jednoho vojáka, že jo, ale jsou členy na to, že jo, takhle nějak tam je taková zajímavost. Ale tak oni tam mají Američany, protože tam je strategický bombardéry a letiště. Přesně, přesně. A
Takže proč bychom nemohli mít ambici, ale to tahle ta vláda prostě není schopná udělat. Možná mě teďka někdo uslyší, tak je to třeba napadne. Svolat prostě summit a aspoň to navrhnout, prostě být moderátorem nějakýho. Tady u té vlády to ne. No jasně, třeba na Pražském hradě, aby to bylo. Prostě přeci to není možný, že jsme takhle ve vleku takovýhle prostě, řekl bych, aktivit a který potom smetou i nás, protože představte si, když bude na Ukrajině válka, jestli ten konflikt bude delší a bude eskalovat, tak Ukrajina má jenom pro vaši informaci 45 milionů obyvatel. To znamená, to způsobí takovou vlnu migrace z Ukrajiny a my, protože jsme nejvyspělejší slovanská země a nejvíce na západ, tak pochopitelně značná část těch migrantů skončí u nás. To znamená, podseknou platy i našim dělníkům, i našim už lidem. Máme nejvíc zahraničních pracovníků z Ukrajiny v České republice. Ano, ano, ale takhle, když jsou to nedostatkové profese a je to na časově omezené období. Nemluvím o počtu. Ano, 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 tak to určitě, jako kdo by tady umýval nádobí například, nebo dělal stavební práce. Ale to prostě nemůžou být migranti za prvé z nepřátelských zemí, nebo i ze zemí, které jsou prostě náboženstvím nekompatibilní s námi, to znamená například z islámských zemí, to prostě nechceme tady ani africký. Ale prostě to, kde prokazatelně není na to místo možné přijmout českého občana, což taky dneska hapruje ta podmínka, takže my nejsme spokojeni s tím současným systémem, tak ten je potřeba naopak jako více zpřesnit. Tak samozřejmě to je jasné, že potřebujeme nějaké pracovníky, úklid, stavební práce, vím, že kdo umývá nádobí třeba v restauracích, podobně na to prostě české občany neseženete, že jo? Ale jde o to, že ale musí to být prokazatelně pracovní místa, což musí být práce úřadu práce, na které skutečně se nehlásí žádný český občan, aby oni neubírali práci našich občanů a hlavně nepodsekávali naše mzdy. V případě, že dojde ke konfliktu na Ukrajině, tak hrozí v podstatě exodus Ukrajinců. A znovu říkám, oni mají 45 milionů obyvatel, což je hrozně moc. A tady hrozí vlna dalších 100 tisíců, ne milionů Ukrajinců, kteří by se chtěli usadit v České republice. No tak to způsobí bezpečnostní kolaps, sociální kolaps, podseknou mzdy našim občanům, našim tátům třeba v manuálních profesích, který dělají třeba v dělnických profesích. No tak to by byla úplná katastrofa. Takže ty, ani ta Babišova vláda předešla, ani ta vláda si vůbec neuvědomuje to, že mlčí k tomuto problému, tak my jsme úplně jiné situaci, než když to eskalujou západní země. Ale pro nás je to opravdu nebezpečí. Opravdu je to nebezpečí po všech stránkách, jo. To znamená, my bychom měli udělat všechno pro to, ale to od této vlády nemůžeme čekat, aby k tomu konfliktu na Ukrajině nedošlo. Ale jak to chcete dělat tady s ministrem zahraničí Lipavským? Který, jo, to přeci umíte si ho představit, že by byl na jednání na nejvyšší úrovni z politiky světových velmocí. Teď je to úplně k smíchu přeci. Já. Je to úplně k smíchu, protože každý vidí jeho historii a to přece není žádný partner, že jo. Jo, jako to znamená, je to prostě děsno, takže já se jenom modlím, aby k té válce nedošlo, byť to k tomu teda směřuje, musím říct, zatím, a aby to co nejméně postihlo naší republiku. Tak teď byl telefon, teď bude SMSka. Dobrý večer, pánové Kapale a Okamuro. Nejsem uživatel marihuany v jakékoliv formě, ale přijde mi velmi zpátečnické, že v České republice jsou stále velmi tvrdé postihy za pěstování konopí pro vlastní, velmi často léčebné potřeby. Člověk s těžkým postižením kůže, epilepsií, roztroušenou sklerózou nebo artritidou končí před soudem, protože si chtěl ulevit od bolesti. Bývalý protidrogový koordinátor Vobořil se jasně vyjádřil, že je nutná legislativní úprava ve smyslu zmírnění. Bude SPD v tomto nějak konat nebo přenecháte iniciativu na Pirstanu a Spolu? Děkuju za odpověď, věrný posluchač a volič SPD Michal. Tak děkuju za ten dotaz. No tak iniciativa Pirstanu jde přeci jiným směrem. Teď v minulém volebním období tam byl návrh zákona právě z pera Pirátů, který ale přeci nehovořil o léčebném konopí. On se legalizoval dokonce distribuci marihuany. To je trošku něco jiného. Takže na jednu stranu, takže vy hovoříte, Michale, o osobním použití, o léčebném konopí, ale návrh zákona Pirstanu, který byl dokonce v prvním čtení ve sněmovně, hovořil dokonce o distribuci marihuanu. Tak to je pro nás opravdu nepřijatelné. Takové návrhy Pirátů my nechceme, takže Piráti nic takového v tomto smyslu ve finále nenavrhovali. Jo, jako ta jejich novela zákona obsahovala například toto. A taky jsme to kritizovali a nebyli jsme jenom my. Kritizovali to tam i například lékaři z Nutí Ano, že tam vlastně navrhují tu distribuci. Takže, ale zpátky k vašemu návrhu. Tak, anebo k tomu, co říkáte. Nutí SPD prosazuje možnost
používání léčebného konopí. Ostatně byl jsem to já, který ještě jako senátor v roce 2012 hlasoval senátoru pro návrh zákona, který právě legalizoval možnost užívání konopných prostředků pro léčebné účely. Tam nás ale obelhala ODS, kdy tenkrát tam přišel Pavel Bem, což byl bývalý primátor Prahy a pak byl poslancem za ODS, který tam řekl přímo na výboru, a já jsem se přímo na to ptal na ústavně právním výboru, já už jsem byl členem senátu, tak jsem se ptal, zdali to není novela, která je určená na monopol pro určitou firmu, a že ve finále to vůbec nebude levné, ale naopak tady bude třeba jeden prostředek přípravy, který bude drahý a stejně bude nedostupný a stejně ho ani nebude pořádně proplácet pojišťovna. Ten se tam dušoval, že to je všechno, že bude, že to bude levný a že bude nabídka tohleto. No ve finále nás obelhala ODS, protože ve finále si pamatuju dobře, možná dneska už je to jinak, ale minimálně x let od té doby. Nejenom, že to stálo asi 1000 korun, nebo ještě dražší to bylo. Byl tady jeden jediný prolobovaný přípravek, tuším jen z Izrael, teď si nejsem jistý. A ještě to bylo za strašnou cenu a ten státní ústav pro kontrolu a ten... A ty pojišťovny to snad ani nechtěli proplácet, jo, a nějak to ani neproplácali. Takže to není ten model, který by se nám líbil, takže určitě jsem proto, aby pro léčebné účely ty konopné přípravky k dispozici byly. Otázkou je, jakým způsobem to uchopit, určitě formou těch přípravků v lékárnách, tak aby já bych byl proto, aby některý z těch přípravků určitě pojišťovna co nejvíce uhrazila, hradila na lékařský předpis. Protože je pravda, že na tu roztroušenou sklerózu, a za mnou byl tenkrát, už je to rok 2012, byl za mnou takový pán s dcerou na invalidním vozíku. A já jsem si ho pamatoval, protože to bylo v televizi, to bylo někde, o něm byl pořád. Byl to pán, který ho soudili za to a měl přeci problémy s tím. Dokonce ostatní odsoudili za to, že pro svoji dceru, a tu oni za mnou přijeli, já jsem je potkal, že tu dceru seděla na invalidním vozíku, asi 25-letá dcera. Jo, a chudák tatínek, která měla sloušenou sklerózu, už byla na vozíku, měla velký bolesti. A v podstatě jediný, co jim jako zabíralo, bylo, že on doma pěstoval trošku tý marihuany a dával jí to a vždycky se jí uvolnili pak ty svaly a trošku se jí ulevilo. A on, protože chtěl pomoci dceři, ale protože to bylo nelegální, tak vlastně ho ještě odsoudili za pěstování marihuanu a možná i za tu distribuci, protože to distribuoval ještě svý dceři. Takže to bylo přesný případ, takže samozřejmě, když jsem si s ním popovídal a viděl jsem tu situaci, tak jsem to pochopil, že pro ty léčebné účely to určitě je prospěšný. Takže to my určitě prosazujeme a prosazujeme i to zvýšení přístupnosti těch prostředků pro ty léčebné účely. Jo, takže to jsem, ale ne teda, ale rozhodně neprosazujeme to, aby se to, co navrhují právě Piráti, ta koalice Pirátů. Aby se legalizovalo užívání marihuany a distribuce marihuany jako plošně. To od SPD jako od konzervativní strany opravdu tak. my tohleto prosazovat nebudeme. A stojím se za tím, protože my jsme, abyste věděli, že to není názor jenom Okamury, jo. Já jsem to diskutoval s řediteli například gymnázií. A potvrdili mi, jsou to letitý ředitele gymnázií, kteří volí SPD a podporují nás, tak nám říkali, kolik viděli žáků, kteří přišli do prvního ročníku, talentovaný děti s vyznamenáním, na střední škole začali užívat marihuanu, začali kouřit marihuanu, najednou ztratili koncentraci, přestali se učit, roztěkaný všechno. A nakonec vlastně mnozí z nich museli odejít z té školy, protože už nezvládali učivo. A samozřejmě, jo, a jak je to vlastně zrujnovalo. Takže není pravda, že prostě marihuana jako je jako neškodná a že je to nějaká sranda. Jako nejsem lékař, ale minimálně tyto zkušenosti, které jsem jako načerpal od letitých ředitelů, a jsou to státní gymnázie například a státní střední školy, tak mi potvrzují tyto informace. Tak teď máme další telefonát, dobrý večer. No dobrý večer, tady Martin, Praha. Prosím vás, pane Okamura, nebylo by dobrý navázat, co se týče těch energií, nějaký vztah s tím institutem Aleny Vytázkový? No a co by Alena Vytázková v tom jako změnila? Já nevím, no. My s ním v kontaktu jsme, ale já se chci zeptat, co konkrétně, na co ona má vliv, aby změnila. No nevím, no, pracuje v tom a mně nepřipadá, že by byla úplně hloupá. Ne, já jsem se s ní potkal xkrát a dokonce Jiří Kobza, můj kolega poslanec SPD, pořádal ve sněmovně seminář, kde ona byla hostem a vystupovala. To je v pořádku, jako jo, my máme pracovní vztah a normální vztah. Jenom se ptám, co by konkrétně měla jako
na co ona má vliv, aby se změnilo. Takhle otázka zněla, jestli byste nenavázali spolupráci. No, ta spolupráce tady existuje. Ano, spolupráce existuje. Spolupráce existuje, ale problémem je, že ty řešení jsou jasný. Ty řešení jsme přeci pojmenovali a definovali. To jsem o těch jsem mluvil i zkrát a teď je potřeba je prosadit, že jo? Jo, a to, no a v tom je celý ten problém. My samozřejmě zelenou vytázku přeci byla i schrát u mě i ve sněmovně v kanceláři. Byla na demonstraci taky. Jasně, my nemáme s tím problém, my prostě s těma odborníkama to konzultujeme a máme i další odborníky na tu energetiku. A takže to s váma souhlasím, ale jenom se ptám, co konkrétně my jsme teďka jako zjistili nového. Protože ta řešení, já vím, že to myslíte dobře, ale ta řešení jsou jasná, ty máme prodiskutovaná, SPD je komunikuje, bohužel nejsme u vlády, takže zase vytváříme tlak, tlačíme a ty řešení známe. No. Takže samozřejmě my jinak jako jsme v kontaktu, to určitě. Tak jo. Ne, to byl jenom no, dotaz. Tak jasně, my v kontaktu jako jsme. Nějaký, dobrý, takže jako jo, díky, naschle. Jasně, my v kontaktu jsme, takže to je, děkuju moc, je. Jenom potvrzuje to, že spolupracujeme. Je tady hodně dotazů. Zdravím do studia, pánové. Pane Okamore, čím se dokážete odreagovat od té žumpy kolem nás? Díky za odpověď, Michal z Brna. Tak například velmi rád chodím do Svobodného rádia, se přiznám. Jako, protože já to beru jako velký odreagování, protože je tady příjemný prostředí s příjemnýma posluchačema. No a třeba to mi připadá jako relax. Jinak já jako nepotřebuji se relaxovat od práce, protože já tím žiju naplno a prostě chci prosadit ten náš program, který jsem slíbil voličům SPD, takže já nějak relaxovat nepotřebuji, já spím hodně málo, musím říct. A spíš největším relaxem je, když máme v něčem úspěch. Tak, další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale i pane Okamuro, zdraví Ludmila z Vysočiny. Ano, hezký večer. Mě by zajímalo, jestli náš stát řídí vláda, anebo K5. Protože každou chvíli slyším, že K5 rozhodla, nebo na platformě K5 jsme rozhodli, projednali jsme na platformě K5, tak to mě skoro nutí si udělat závěr, že K5 je nadřízeným orgánem naší vlády. K5 je přeci pětikoalice. A no, budu poslouchat. Já vím, že je to pětikoalice. To jsou předsedové vedení těch partají. Já na to odpovím, já vašemu dotazu úplně rozumím. Poslouchejte v rádiu, ano? Děkuji, nashledanou. No, já vašemu dotazu rozumím a ten váš dotaz je úplně oprávněný, protože já vám dám konkrétní příklad, který jste možná taky měla jako z několika příkladů na mysli. Vzpomeňte si, že jak vláda vlastně odebrala i slíbené peníze učitelům. Tato pětikoaliční vláda, Fialova vláda. Ale to teď nechci o tom hovořit. A ptali jsem nového ministra školství Petra Gazdíka z Hnutí STAN, jestli o tom věděl, že koalice vládní vezme peníze učitelům. Teď je to asi měsíc zpátky, že jo? Nebo 3 týdny zpátky. A Petr Gazdík řekl, že se to dozvěděl až z médií jako hotovou věc, protože to rozhodla K5, koaliční pětka. Ale on je místo předseda STANu. Takže já jsem se... A když se o tom na vládě hlasovalo, druhý den, tak Petr Gazdík šel proti učitelům. Takhle, můžeme tady hovořit o tom, jestli mají hodně nebo málo peněz, ale to není ta pointa, co já říkám. Říkám to, že se STAN nikdy ještě nestalo, že by ministr vnitra šel proti policistům, ministr školství proti učitelům, to znamená proti lidem, o které se má starat. Ano. I kdyby celá vláda hlasovala proti, tak vždycky ten ministr jakoby stál aspoň na oko za těma lidma, které zastupuje. Ale ta vláda už je tak mimo, že už hlasuje i ministr školství proti učitelům a navíc ještě řekne, že se o tom dozvěděl médií, protože to rozhodli bez něj. Bez něj jako místopředsedy STANu. Oni rozhodnou zásadní věc. No já jsem se pak v médiích ptal, tak je pan Gazdík zbytečný, zbytečný, anebo tak nekompetentní, že už ho ani nezvou na ta jednání, ale v každém případě, no a já jsem se ptal jako lidí, ať mi napíšou, co si tam myslí, oni je napsali, že je zbytečný asi. Asi je zbytečný. Protože k čemu je ministr školství, který o zásadních věcech už ho ani nikam nezvou jeho kolegové, rozhodnou to bez něj a ještě on hlasuje potom i proti lidem, který za které má bojovat. Takže máte pravdu, že já jsem se teda velmi podivil té, řekl bych, nekompetentní struktuře vůbec, nebo tý podivný struktuře, jakým způsobem tahle ta vláda jedná. Protože ta K5 to jsou předsedové, on je místopředseda, tak mu o tom asi neřekli. No, ale nejhorší, ale
prostě je tak to, čemu, je to paradox. Ale k čemu je tam pak ministr školství? Že jo, tak to tím pádem, tomu, aby... tak to tím pádem, ať je ve vládě jenom K5. Tak, ano, ano, ano. A ušetří se peníze za ministra školství a za jeho sekretaria. A za všechny ostatní. A za všechny ostatní. To prostě opravdu, to je opravdu to takový směšný chaos prostě, že to tak směšný už tohle, to, co tady předvádí. To snad není ani možný. To tak kdyby to nebylo k pláči, protože nás vedou, no, vedou nás opravdu do nicoty. No a hlavně ty lidi to stojí peníze, no, že jo, tohleto. Tahle ta nekompetentnost. Tady mám zajímavý dotaz. Gottwald se přijezdil do Moskvy učit, jak zakroutit krkem kapitalismu v České republice. To ne prý, to je fakt. Farský je horší. Jede se učit, jak zakroutit krkem samotnému českému státu. Ano, tam jsme mluvili. To je protistátní činnost, jako vyšitá. Zdraví Karel z Prahy. Ano, tam jsme mluvili v první hodině mluvili. A to jsou moje slova, ano. Souhlasím s váma. Já taky. Dobrý večer do studia. Velice kvituji bojové nasazení SPD v poslanecké sněmovně. Po dobrém to nepůjde. Děkuji. Otázka pro pana Okamuru. Plánuje SPD nějaká svá veřejná vystoupení na současných demonstracích? Mám za to, že by to pomohlo SPD k získání ještě větší podpory. Děkuji, Oldřich z Pardubických kraje, z Pardubického kraje. A tady dodatek. Zlá, arrogantní pekarka člena Aspen institutu je doslova bezpečnostní riziko pro Českou republiku. No tak jasně, co se týče paní Pekarová Adamové, to víme, že to je opravdu, to je úplně jako opravdu, já nějak to komentovat, jako tohleto jednání, prostě musíme udělat všechno pro to, aby šla pryč tenhle ten člověk, jo, teď to bude těžký, protože nemáme většinu, ale to je ostuda prostě opravdu neuvěřitelná, no a mimochodem ta arogance ve vedení sněmovny, kdy oni opravdu to tam válcujou, to si já jsem nezažil ani za hnutí, ano, teda musím říct. Se týče těch veřejných vystoupení, no tak samozřejmě my se veřejným vystoupením vůbec nebráníme. My, co se týče toho vyhlášky na povinném očkování, tak vidíte, že na základě i našich kroků a velmi viditelného tlaku na vládu, to myslím zaregistrovali asi většina občanů, tak se nám nějaký dílčí úspěchy teďka povedly, což je dobře, o tom jsme tady hovořili. Teďka je tedy otázkou o demonstraci na nějaké téma, teďka hovoříte, protože vyhláška o povinném očkování byla i díky našemu tlaku zrušena, tak se chci zeptat, tak vlastně vy jste jakoby neřekl v té své SMS-ce, o jaké demonstraci, nějaké téma by teďka mělo jít, ale já mám téma a to samozřejmě tu situaci podrobně sledujeme. A mně by se velmi líbilo udělat na jaře, nebo prostě, tak ono je to jaro za 2 měsíce, že jo, a to je už jenom ta příprava taková, jak se trvá měsíce, i déle. Tak třeba, protože mě jako vadí to zdražování, mě vadí, že ta vláda neřeší to zdražování, jo, a to se týká všech občanů doslova úplně. A já si myslím, že jestli ta vláda opravdu nepřijde řešení zdražování, jakože nepřijdou, jo, tak si myslím, že to je ten vhodný okamžik, jako jasně to veřejně vyjádřit tu nespokojenost. Že zdražování se týká úplně každého, no, každý to cítí na peněženkách a oni naslibovali hory doly, už jsme o tom hovořili, sami si přidali na korítkách úplně neuvěřitelným způsobem. To jsem taky snad nikdy nezažil. A tohle to by my podle mě musíme nastavit prostě jako zrcadlo, že takhle teda ne. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Bude mít SPD svého kandidáta pro volbu nového prezidenta České republiky? Děkuji. Neočkovaný Michal 62. Tak ano, děkuji za ten dotaz. Já taky nejsem očkovaný, jenom pro vaši informaci. Ne, že bych byl proti očkování, ale prostě já jsem pro dobrovolné očkování a za sebe říkám, že já jsem prostě k tomu nějak pocitově nedošel, když to tak sleduju všechno, takže prostě nejsem očkovaný. Tak, co týče té prezidentské volby, no tak samozřejmě to je velmi zásadní záležitost, musím říct. A tady bych krátce zmínil problém korespondenční volby a hned se vrátím i k vaší otázce. Asi jste si mnozí z vás všimli, asi už to tady na Svobodném rádiu bylo asi probíraný ta informace, tak SPD zablokovalo v pátek volbu přijetí zákona o korespondenční volbě. A to z jednoduchého důvodu, protože hrozí opravdu velké manipulace a samozřejmě ta vládní pětikoalice to natvrdo protlačuje. Natvrdo protlačuje zákon o korespondenční volbě, takže pak můžeme očekávat, že tady se objeví 100 000 najednou nějaký korespondenční lístků.
v zahraničí žije 600 tisíc českých občanů, takže předpokládám, že 600 tisíc z nich bude volit. Že jo, někteří možná i dvakrát. Ano, dvakrát i třikrát dokonce, jako ve Spojených státech. No a tý pěti koalici jde teď opravdu, jim jde jenom o to ovlivnit prezidentskou volbu. A následně i všechny sněmovní volby. Ale teď jde o tu prezidentskou, která bude za rok. Jo, proto oni všem možným způsobem se budou snažit protlačit tu korespondenční volbu. Nám se to podařilo zablokovat teďka v pátek na této schůzi, samozřejmě budou to zkoušet znova a znova. Takže samozřejmě to je pro nás úplně nepřijatelná záležitost. A co týče této, takže prosíme o podporu. Určitě by pomohlo, kdybyste taky psali ministrům, vládním poslancům a prostě pište jim, že jste prostě proti a že tohle nechceme. To by bylo zásadní prostě ohrožení demokracie v České republice. A myslím, že o té korespondenční volbě to tady už nebudu víc rozebírat, že myslím, že jsou posluchači Svobodné rádia. Včera jsme se o tom zrovna posluchači Svobodné rádia jsou velmi, co tak cítím a za ty roky, co chodím, jsou velmi inteligentní a velmi politicky zběhlí, mají přehled, takže si myslím, že tady nemusíme vysvětlovat, proč je korespondenční volba problematická, protože tady vím, že se v tom orientujete a zajímáte se o tu politiku dlouhodobě, takže bych nosil dříví do lesa. No a co týče toho prezidentského kandidáta, tak určitě SPD má ambici postavit vlastního kandidáta. Bylo by to potřeba. Nicméně, no tak podívejte se, tady zase těch kritérií je víc, jo. Že v okamžiku, že bychom měli šanci na to, že náš kandidát bude mít 3% nebo 2%, no tak takového kandidáta my moc stavět opravdu nechceme. My chceme stavět kandidáta a to je opravdu velmi komplikované v tom případě. A to je, my chceme kandidáta, který by pokud možno měl šanci na druhé kolo. Jo? Protože to je ta pointa. Protože to druhé kolo, když by to byl třeba, dám příklad, kdyby se do druhého kola dostal Andrej Babiš a oproti němu kandidát, který by byl v úvozovkách menší zlo pro ten zbytek společnosti, no tak je šance, že ten kandidát bude prezidentem. Že Andrej Babiš opravdu tu společnost rozděluje tak, že v podstatě podle mě by bylo pro ně velmi obtížné to druhé kolo vyhrát, pakliže ten druhý kandidát v druhém kole bude přijatelnější. Jo? Nebo takže tady to chce velmi dobrou úvahu, protože my bychom neradi stavěli kandidáta, jenom aby jsme postavili kandidáta. Ano. Jo? To by nás mohlo i paradoxně oslabit ve finále, protože by všechny média řekli, kandidát SPD dostal 5%, 4%, 3%, 8%, jo? A my bychom chtěli skutečně postavit kandidáta, který má reálný předpoklad na dvouciferný výsledek. A tady samozřejmě proto z toho se vládní koalice se z toho děsí. A jak říká, a jak vidíte, ale teďka zase začali mít problémy sami se sebou, tak oni pokud možno by chtěli postavit nějakého jednoho kandidáta, jo? Mluvil o tom premiér Petr Fiala za koalici Spolu, ale zatím se jim nedaří nikoho najít, protože je všichni asi 10 kandidátů, který za tu takzvanou sluníčkářskou scénu nebo tu probruselskou prounijní scénu, který zveřejnili, že chtějí kandidovat, tak teďka nikdo nechce ustoupit, aby vlastně slevil ze své ambice a chce, aby se vzdal té kandidatury ve prospěch ostatních. A jak víte, tak už vyhlásili z toho spektra, v toho probruselského, v podstatě protinárodního spektra, z toho spektra, který je vlastně pro zrušení samostatnosti České republiky a jsou pro tu politiku prostě ve jménu USA a Evropské unie, respektive Bruselu a Německa, tak je tam řada jmen. Je to generál Pavel, je tam nějaký ten senátor Hilšer, senátor Fischer, že jo. Znova chce kandidovat Drahoš. Znova prý Drahoš, Miroslava Kocá. Němcová, pak, myslím, nějaká ta paní Zamrazilová, o který jsem politický názor, to je nějaká ta ekonomka, dále Miloš Vystrčil, předseda senátu, Tajvanec uvozovka, přezdívaný Tajvanec, ten uvažuje. Prostě těch jmen je tam neskutečně mnoho. Do toho se hlásí, zvažují další a další. A takže, proč to říkám? Na této scéně, na této, která prosazuje politiku Evropské unie a Spojených států, jako, jo, anebo, jo, tak tu globalistickou politiku, tak těch kandidátů už teď se vyrojilo cca 10. No a ta vládní koalice si spočítala, že vlastně, když budou kandidovat všichni nebo většina z nich, tak rozdrolí hlasy. A může to taky skončit tak, že když na té naší scéně, jakože, nebo na té opačné scéně, kterou reprezentuje, dejme tomu, prezident Zeman, což je třeba polovina voličů, takže třeba můžou být jenom dva silní kandidáti. Jo? A tím pádem by třeba mohlo dojít k situaci, že
řeknu čistě hypoteticky, teď mi prosím nechyte za slovo, že třeba Andrej Babiš dostane stejný počet hlasů, co dostalo hnutí ANO. Třeba 26-27% třeba. A jelikož na naší scéně bude třeba za SPD už jenom kandidát, silný kandidát za SPD, který když se nám podaří nasadit někoho, kdo opravdu by mohl mít třeba přes 10%, tak tady může být v druhém kole kandidát SPD, který bude mít třeba 13% nebo 12% v prvním kole. Zatímco ten zbytek těch kandidátů z té takzvané sluníčkové scény se rozmělní na třeba 6 až 11%. To znamená, díky tomu, že oni se nedohodnou na nějakém jednom kandidátovi, tak může dojít k situaci, že se shodou okolností dostanou do druhého kola Andrej Babiš a kandidát SPD. A potom by vlastně tím menším zlem by mohl být i kandidát SPD. A to je, a už to o tom hovořili premiér Fiala, hovořil o tom i Vít Rakušan, Petr Gazdík a další, z STAN a další, že to nejhorší scénář, který je děsí, a už sluníčkáři, tyhle ty mainstream média, některá už bijou na poplach, že vlastně by bylo nejhorší možno a noční můrou je, aby v druhém kole museli vybírat z Andreje Babiše a z kandidáta SPD. Ale to je přeci naším cílem. To je přeci naším cílem. Takže teďka sledujeme s úsměvem to. A teďka si představte, že se do toho by se pokračovala ta vládní pětikoalice, jak začala. No tak to opravdu jejich kandidátům nepřidá, teda musím říct. Protože lidi budou chtít změnu za ten rok už. A budou chtít naopak protiváhu nějakou už jo. V takovém případě už budou chtít lidi protiváhu. Že jo, protože už nebudou chtít posilovat tu pětikoalici. No takže to může být ještě do toho podle všeho bude vydán Andrej Babiš k trestnímu stíhání, takže on v té době může být už od soudu. Že jo, takže to v podstatě oslabí Andreje Babiše. Takže v podstatě vidíte, že ty scénáře můžou být hodně zajímavé. A když se vrátím zpátky k té vaší otázce, nebo abych už to ukončil, tu odpověď, tak je hrozně důležité, koho nasadí SPD. A rozhodně my nechceme nasazovat, a už jsme o tom mluvili, i v rámci strany, už jsme o tom mluvili dokonce i na stranickém grémiu, kde jsou zástupci vedení všech krajů. A v podstatě jsme se zatím neformálně shodli na tom, že určitě to, co jsem řekl, je ta správná cesta. A rozhodně nechceme, pokud možno, kandidovat někoho, kdo ten kandidát musí být 100% celostátně známý. Jinak si těžko, když není 100% známý, tak si těžko může ukrojit potom, těžko si můžete ukrojit přes 10%, když vás zná třeba jenom 30% lidí. No tak to by vás musela volit třetina těch, co vás znají. Což je samozřejmě pravděpodobné, protože zároveň souběžně znají jiný kandidáty. To znamená nejlépe 100% známost, nejlépe takhle. Takže uvidíme, jak to bude, a my se chceme rozhodnout v SPD až na podzim, protože ta přihláška nebo to Registrace ke kandidatu, tuším, že je to v listopadu, to vždycky bývalo, že volby jsou tuším v lednu. Lednu, ano. No, takže času je dost, času máme opravdu dost z tohoto pohledu. SPD má 20 poslanců v tuto chvíli v poslaneckém klubu, takže my můžeme navrhnout i svýho vlastního kandidáta jenom na základě podpisu poslanců. Ano, to právě děsí tu pětikoalici, extrémně, že SPD má vlastně teďka velkou výhodu, že, jo, že můžeme čekat, že nemusíme pospíchat. A můžeme v klidu vyhodnotit, jak na tom bude ta pětikoalice, jak na tom bude Andrej Babiš. No a samozřejmě podle toho my se zařídíme a podle toho uděláme závěr. Takže to je to, myslím, že je optimální počkat si ještě jako opravdu, počkat si v klidu, počkat si na léto, počkat si, jak se to všechno bude vyvíjet. No, ono je možný, že už začne to opravdu hodně skřípat v té pětikoalici. Jak říkám, i Andrej Babiš už může mít v té době velký problémy. Nevím, já to neříkám z toho důvodu, že bych tady něco chtěl jako někoho zbytečně nějak jako někde šikanovat nebo tohle, ale hodnotím ty fakta, které tady jsou. Ale oni ho každopádně chtějí tam dostat, ta pětikoalice, právě kvůli tomu, aby ho eliminovali v prezidentské volbě. No tak druhá věc je, že samozřejmě už by měli i soudy vyjasnit, jak to je s tím Čapím hnízdem. Jo, protože tohle to je pořád dokola. Je to furt dokola. Je to pořád dokola a jako určitě by bylo dobré, kdyby už to bylo padni komu padni, a protože jako tohle to je pořád dokola. To, jako já nejsem soudce, jo, ať už já prostě to musí rozhodnout český soudy. My jsme vždycky říkali, jak to nerozhoduje Evropská unie. Jo, a český soudy co nejrychlejší rozhodnou, říkám, zdali teda ty jeho jednání je v souladu s českýma zákonem anebo ne. Možná ne, já nevím. Jo, takže ať už to někdo rozhodne, ať máme už klid, ať je to tak. Oni totiž na ně nic jiného nemají.
než to Čapí hnízdo. No, poslední nevím, otázka, to není ani otázka, to je spíš, protože už máme po 10. hodině. No. Vážený pane Okamura, velice si vás vážím, mám vás ráda. Děkuji za to, jak neúnavně pracujete pro naši krásnou zemi a nás, obyčejné lidi. Dopis ombudsmanovi jsem samozřejmě také poslala. Děkuju moc. Moc zdravím i vás, pane Kapale. Olga Králová, Dobronín. Takže poslední SMS-ka jenom, že uznala paní Olga, to je volička SPD, to naše věrná posluchačka, takže uznává práci SPD pro nás, obyčejní lidi. Děkuju moc a samozřejmě bez podpory vás, občanům, by to vůbec nešlo, protože kdybyste nás nezvolili do toho parlamentu, tak samozřejmě těžko můžeme pracovat. Takže samozřejmě to hlavní a to nejdůležitější jsou právě občané a jste to vy, který když nás podpoříte, tak my prostě na základě toho bojujeme a prosazujeme program. Takže to je spojená nádoba a bez vás bychom nebyli vůbec nic. Takhle si to řekněme na rovinu. Takže děkuju moc. Vážení přátelé, to byla poslední slova dnešního pořadu s Tomem Okamurou. Příští měsíc se tady určitě zase domluvíme, že uvidíme, uslyšíme. Takže děkuji, že jsi přijel i přesto ošklivý počasí. No a já se s vámi taky loučím, přeji vám dobrou noc. Dobrou noc, hezký večer.